Začasného jitra vyšlo z velkého kamenného domu při silnici košilaté děcko a posadilo se na bobek na můstku přes příkop mezi silnicí a stavením položeném. Vyšetři ze stavení nezastavilo se, neotálelo nějak, aby teprv pak snad tam usedlo, jako by to činilo mimovolně. Nýbrž vyšetři ze stavení šlo zrovna a nikam se neohlédajíc na ten můstek, jako by si bylo vědomo, co chce, a plán k tomu mělo dřív již hotový. Posadilo se zvolna, zamyšleně. Ručinky kypící růžovým masem nechalo volně vyseti dolů, takže obrácenýma dlaněma lehce se dotýkaly z země. Celé ostatní tělíčko kryla sněhobílá košilka. Jen hlava dítěte z krajkovaného límečku vynikajíc vypadala v něm jako čerstvě utrhnuté jablko na ozdobném talířku. Zadívalo se děcko před sebe jasně modrýma očkama, plnýma ještě snivostí od nedávného spaní. Ale nezadívalo se na určitý předmět, ku příkladu na rozvitou střechu vedle v zahradě. Mimo děk každý pohled přivábující, nebo i na kvičící housata za moudrou husou právě přes silnici seberoucí, nebo na starého kocoura, potouchle své žluté zřítelnice na to hejno šířícího. Nikoliv. To dítě zadívalo se do neurčita v daleký prostor, neboť uvažovalo. Za tou příčinou bylo vlastně vyšloven, ven, jakousi vnitřní potřebou puzeno. Mělo si v hlavě srovnatí dvě novosti. Totiž co je to, že dnes jeho maminka, táž co ještě včera tiskla je dlouho a neústupně k svým prsům a přitom líbala je Toma, dítěti připadaly nezvykle zmodralé a zvadlé tak neúnavně, tak horečně, až mu to již bylo skoro nepříjemné. Táž, co udělala mu na čelo křížek a na to, oběma rukama s vyniklými lokty a prsty strašně dlouhými jeho hlavu, zahleděla se mu do očí tak podivně a nezvykle, jak si divě a hltavě, že ono mimo děk ohlédlo se jinam zajišťujíc se tak bez pochyby pro případ, kdyby mělo vzejíti z toho pohledu něco jemu nějakým způsobem hrozivého. Táž jež padla pak zpátky do peřin se stlumeným štkáním, co rovněž se mu nelíbilo. Jako nelíbilo se mu vůbec všechno její počínání v posledním čase, co nechodila, co jen ležela, pořád naříkala a těžce vzdychala, a co k ním chodil ten přísný pán v šedých vousech, s brejlemi, s holí a se psem? Co tedy je to, že dnes jeho maminka nalezla se ráno na posteli s rozevřenými rty, s vytřeštěnýma očima, žlutá v obličeji jako vosk, jakým onedávna potírala nitě, když spravovala jeho kalhotky, a studená jako led, co jí ještě včera přikládali na život. Řekli mu ovšem, hle, umřela ti maminka. Ale ono pra nic tomu nerozumělo. Opětovalo si sice pomalu a pozorně, jako by záleželo na správném vyříkání. Umřela mě maminka. Ale v čem by to záleželo ještě jinak, mimo ty příznaky ráno na ní shledané, to pořád nechápalo. Bylo mu ale přivšem divno, že děvečky, zvlášť stará katla, ta pochovala vždycky, i tehdáž, když to již všichni ostatní odepřeli. Tolik plakali, poklekali jako blázník loži jeho maminky a ruce jí opřetrž líbali. Ty ruce, když byly puštěny, zaklátěly se několikrát podle postele a pak nehybně uvisly jako závaží. Bůh ví, co se to dálo. To bylo to jedno, o čem děcko na můstku mělo co přemítati. Ale skoro ještě podivnější a jistě zábavnější než celá ta událost s maminkou, zdali se mu věci s chocholatou slepicí, co na sklepě v proutěném košíku, v šeru a v samotě, seděla již po několik neděl jako zařezaná, hledíc moudře a rozšafně před sebe a jen očima pomrkujíc, když se někdo přiblížil. Jak byla by jindy s rámu se mu tekla? Říkali to, že sedí na vejcích. A mnohdy děcko ze zvědavosti, když přemohlo strach, si také pod ní sáhlo po příkladu staré katly, když ohledávala vejce. Nuže, ta slepice chocholačka dnes, to samé ráno, co se stal ten případ s maminkou, vyhrnula se z košíku ze sklepa s hejnem žluťoučkých, drobonkých kuřátek. A dělala přitom takový rámus, tak divě si počínala, že to bylo slyšetí po celém stavení. A na každého byla by hned vzlétla. Hned na první ráz vrhla se na ohromného domácího hafana, jenž ke kuřátkům pod jal se čuchati. Takže z chlípy v ohon utekl až za sto dolů. Co je to tedy, že včera to byla ještě vejce, jak samo mělo příležitost se přesvědčití, sahajíc pod slepici, a dnes je z toho těchto třináct ptáčků co již sami běhají, sami klovají a típají tak milonce. Nepamatujíc se, že by se něco podobného u nich kdy přihodilo, tím více žaslo nad tím děcko. Teď jsou právě kde si na zahradě, jest je slyšetí až sem na můstek. Teda k ním tam šveholícím, z nastalého právě života se radujícím kuřátkům, a k té tam mrtvé, němé, z života vystouplé mamince, zalétala mysl dětská, když sedělo na můstku s očima upřenýma kam si v dálavu. A brzo se dítě zabývalo výhradně jen kuřátky, počítajíc je v duchu a skrytě jimi se potěšujíc. Brzo zas výhradně jen maminkou probírajíc znova jednotlivé příznaky, jež spozorovalo a jež tvořili to, o čem lidé řekli, umřela. Bylo jarní jitro a slunce plné raní svěžesti rozráželo střemchou v mžící poprach liliové, ještě nezežloutlé záře. Osvětlovalo dětskou dumanou hlavinku, tu tvář ne krásnou, ale význačnou dětskou vroucností, ta očinka modrá v záhyby své duše sepnoucí, ty vlásky, bledé, přikudrnatělé, všemu tomu dodávajíc jasu a jemné svěžesti. Sešinujíc se i na košilku, která jaksi bíle zaplála, vybíhala skvělá raní zář daleko přes silnici. Ustavila se tu v oslnivá ohniska na kalužích, zbylých od posledního deště. A nad kalužemi pokuřovala řídká neustálená pára. Ze všad se zpěv sedmi hláska, jak si neodlučný, spjatý s jarním jitrem. Najednou zvuk jiný, rokotivý hlas zvonku, tak jasný, jako by byl přiléhavou a pouze jinak spodobenou součástí dnešního jitra, jež nějak nutně ale doplňoval. Vyzněl z malé výšky kostela. Byl to umíráček. Avšak zněl tak mile a radostně, že se tomu dětskou neobyčejně zaradovalo. Zaujali je ty třpitné zvuky, zatleskalo ručinkama i vzhůru jalo se po vyskakovati, hlavinkou na strany kývati. Tvářinky jeho zarděly se přitom jako květ polního máku a košilka zhrnula se mu nad kolínka. A zapomnělo v tu chvíli docela na mrtvou maminku i na živá kuřátka. Zvuky umíráčku zněly dlouho. Ve dvou přestávkách. Na důkaz, že to umřel někdo z majetných. Když náhle přerývaně zatřepeta vše zmlkly. Bylo hned smutněji. Zachybělo něco, nač právě si smysly uvykly. Domodlivši se s umíráčkem, přibelhala se ze silnice k dítěti nějaká stařenka. Nebožátko, pravila, sám pán Bůh si tě vem do ochrany, až ti přijde jiná. Odhrnujíc si pak z uslzených očí bílou vtíravou kadeř a kašlajíc zle, belhala se dál. Leč děcko jí neporozuměvši pokrčilo jen nevrlé ramínky, jako činíváme při všem, čemu nerozumíme. Zatím jitro, stávajíc se dnem, ztrácelo si ze své svěžesti. Slunce vystouplo značně nad střemchu a v celý kraj zalehlo ze žloutlými palčivými paprsky. Pominula dosavadní lepá světelná hra a jednotvárná teplá bělost všechno objala. Rosa již před chvilkou všechno bylo oslněno, slila se v jednotlivé velké krůpěje a ty, jakkoliv svítily, nebyly již tak pěkné, čerstvé a něžné, jako když prvé byly rozestřeny v ten šedavým živý nátěr. Sedmihlásek již také nespíval. Jakoby zvuky umíráčku dřív překonán, teď se rozmrzel. A vůbec všecko nabývalo rázu zcela všedního. Psi začali se na silnici práti. Začali jezdit břichatí valaši s fůrami hnoje a baráčnice naproti začala rozvěšovat i prádlo po plotě. S kým si do síně se vadíc. Děcko raději vrátilo se do domu. Chtělo se mu změny. Pak také ještě nesnídalo, Zachtělo se mu tudíž kávy s nadrobeným rohlíkem. Neb přece nebude se nikdo domýšletí, že takové případy jako dnešní mohly by být i nějakou pohnutkou, aby ono nemělo mít kávy s nadrobeným rohlíkem. Katla mu dala kávy, sama rohlík nadrobila. A co jedlo, zvolna, občasně, s celou zaujatostí a s vážným zezřením, ona pořád na ně smutně pohlížela, slzy majíc v očích. Pak odešla do vedlejšího pokoje, kdež ležela nebožka a odkud vycházel ruch lidí něčím zaměstnaných. Děcko zatím s velkou chutí dojedlo svou snídani. A bylo dnes vůbec něčemu rádo. Všechno kolem mělo totiž nějaký zcela jiný ráz než druhdy. Ne ten obyčejný. Stopením, smejčením, prádlem, vařením, chystáním pro dobytek. Nýbrž ráz vzrušený a slavnostní přičemž cítilo se dětsko mnohem volnějším a samostatnějším. Mělo to ten ráz, kdy tušíme, že se připravuje něco neobyčejného a jsme plní očekávání. Potom jakési usnění přimykalo se na smysli dítěte, sedícího v koutku na stoličce s prázdným hrnéčkem pořád v ruce. Odměřené kroky vedle, jednotvárný šum. Pak vlastní sykot přivedli je ku klímání. Ruch vedle zdál se zvolna zanikati. Něco jiného začalo se sbírati v dětské mysli. A byla to najednou jakási kuřátka, zdurdící se kvočnou, a také k tomu přišla maminka, dosud se tak tvářící, jak ji ráno zhlédlo. Jenže teď byla živá. Něco mu povídala a hladila mu vlásky. Nic však divného na tom nebylo. A teď se ke všemu připojili červeně pruhované punčošky a botičky s mosaznými špičkami. Jež mělo poprvé na poslední neděli. Jenže tehdáž šli mu dobře a teď byli mu malé. Ani jak nemohlo se do nich vpraviti. A ještě jejich pes, ale jako jiný, náhle se tu vzal, jako by ze stropu slétl. Začav mu jeho punčošky a botičky očuchávati. I marno bylo všechno odtahování nohou, odehnávání psa. Drze a neodbitně čuchal pořád, až se děcko začalo durditi. A hned to durdění pominulo, protože místo botiček a punčoch byla to vlastně nějak ona stařenka, co mu na silnici něco povídala. A povídala nyní pořád něco dále a ono nemohlo se od jejich slov nijak odvrátiti. Ačkoliv vlastně smyslu ani nepostihlo slyšíc jen nějaký temný, smutný hlas. Neboť mezi tím vlastně stařenka se zase ztratila a jen ten hlas po ní zbyl. Ostatně byla to přeci jen nějaká ženská, jenže již ne ta pokorná stařenka, nýbrž ženská zcela jiná, jakou ještě nikdy nezhlédlo. Šeredná, zlé rozvsteklená a právě s ním se vadila. Zněla mu její vadivá slova do dušinky tak zaléhavě, že se jich ani zbavití nemohlo. Duněla mu nepřetržitě, ba začalo mu připadat, že se to již děje tak dlouho a býti to tak musí. Baže je to něco, čeho víc vůbec zbavití se nebude moci. Ano, konečně jalo se jim to sápati a přitom jako by to pořád dveřmi přicházelo i odcházelo a dveřmi práskalo. Bylo dětsku velmi nevolno a strach je jímal. Raději půjde k své mamince, jež mu teď připadala zcela jako dřív, když je líbávala ve svém náručí a jemu zpívala. A jen mu to napadlo a již vloudilo se mu narty slovo maminko. Neb dětské pojmy vtělují se hned ve slova. Maminko, proneslo hlasitě, trhlo sebou a rozevřelo udiveně oči. Bylo všechno zas jako dřív. Kuřata, maminka, pruhované punčochy, vadící se ženská, byly ty tam. Pouze jedno bylo jiné. Stál stranou u okna muž, jenž s patrnou zálibou prohlížel v pověšeném tam zrcátku svou snědou, vousatou tvář a také na své zdravé, ačkoliv nečisté zuby s uspokojením se podíval, rozhrnul si k tomu účelu palcem a ukazováčkem mrty. Při onom zvolání děcka pustil zrcátko a jeho ruka hned něčeho na okně se chopila, jako by to byl vlastní účel jeho prodlévání zde. Zároveň ohlédl se zlostně za sebe, patrně nerad vyrušen. Spatřiv v koutě probuzené dítě, jehož si byl dosud bez pochyby nepovšiml, položil na stůl to, co měl v ruce. Odstoupil od okna a pádně zašel do vedlejšího pokoje. Zdálo se, že prvé do kuchyně přišel jen proto, aby v zrcátku zhlédl svou podobu. Byl to otec dítěte. Jako prvé při vzpomínce, byť ve snách, na maminku, vedralo se mu i nyní při spatření otce narty slovo tatínku. Ale byl to zvuk zcela rozdílný. To maminko znělo oddaně, přivinujíc se s celou důvěrou. Nyní to byl přízvuk spíše ustrašený, uleklý a nejistý. Neboť děcko se jaksi vůbec bálo svého otce. Nalézalo se opět samo v kuchyni. Zvedle zněl pořád týž šum a šepot ženských hlasů. Mezi to jeho otec mluvil nahlas a zřetelně. Zcela se lišil ten zdravým kypící zaléhavý hlas od plačtivého šepotu ostatních. Děcku bylo i při tom hlasu nevolno. Od jak živa se také toho hlasu bálo. Vytratilo se raději ven k zahradě na trávník. Bylo tu tak pěkně. Do vln vzdýmala se mladá bujná tráva. Leskla se a vonila. Z kvetoucích třešní jako laškující motýlkové sletovaly korunky již odkvetlé. V slunečních paprstích vířil hmyz a hlučná pěnice sladce šveholila. Děcko s rysem chmury v dušince schoulilo se pod táhlý břeh. Nebylo samo. V těchto místech zrovna byla rozběhlá kuřata s kvočnou. Kvočna pořád ještě neupokojená, vzrušená, jak si nenavykla svému materskému stavu, stála uprostřed nich s peřím načechraným, s křídly povzneslými, obezřela a pohotová k útoku proti čemukoliv, co by hrozilo její rodině. A povzlétla chvílemi, nohu protáhla, pronikavě zagdákala, snad z radosti a píchy. V takových okamžicích slepičího vzrušení kuřátka vždy ulekána prudce od ní odbíhala a zdálí pak pokukovala po své roditelce. A teprv, když se přesvědčila, že to není nic, vracela se k ní zpět. Byla to rostomilá kuřátka, plná naivnosti, hravosti, a takové důvěry v jiskrných očkách, jako by jim patřil svět. Byla celý den stará a počínala si již jako velká zkušená. Věděla, k čemu je brouček, věděla, k čemu zrnéčko. A jen hemžila a tetelila se pod zahřevnými paprsky slunečními, jež v nich očividně vzbuzovali sílu a jarost života. Vyhledávala pak místa, kam nejúčinněji zasahoval zdroj všeho života natahovala krčky k té daleké zářné moci a blaženstvím očka přivírala. Bylo to poprvé, co boží slunce na ně vysvítilo. A jak se tu neradovati? Děcko při pohledu na život žlutých těch tvorečků zapomnělo na svou tíseň. Úsměv o němž nevědělo, přicházel mu narty. Pířily se tvářinky. Tílko sebou trhalo povznášejíc se. Až náhle ručinkama zatleskalo, jejej, přitom zvolavši. Chtělo se pak natáhnout i na nejbližší kuřátko. Avšak hned tu byla kvočná a zrovna proti němu se drásala, že bylo opravdu nutno uskočit ji před tím smělým výpadem. Se slzami radosti a strachu v očkách vrátilo se poté děcko na své místo. Kuřátek však nechalo být jen se dívalo s nezmenšeným úžasem na drobný ten národ, na slepičí rod. Když se kvočna upokojila, přesvědčena, že ze strany děcka nehrozí nebezpečí, k čemu by bylo utíkalo, poodešla s hejném stranou. Zůstavši chvilku nepohnutá jako v zamyšlení, vypnula pak náhle hlavu i krk s takovým úsilím, jako by to bylo zapotřebí zvláštní ducha přítomnosti anebo Bůh ví, co na tom záleželo. Zahrábla pravou, pak levou nohou. Zakřičela pronikavě a hned ze všech končin semlal se k ní její rod. Znova zahrábla kmočna, tu bezohledně, pranic nedbajíc, že vzala sebou dvě, tři kuřata, která ale jen se překulivše zase beze všeho zpátky kvačila. Zobla pak do nabitého materiálu hlíny, a vyňavši broučka, vložila jej do zobáčku jednoho z nejbližších kuřat. Ježí až k hlavě povylétlo. Načež rozlédla se hrdě do světa. Toč se ví. Ano, bylo vše velmi pěkné, velmi zábavné. Děcko radostí se takřka zajíkalo. Jen trnulo někdy v té chvíli, kdy stará slepice povalila několik kuřat nebo na některé šlápla. Zatajil se dech dítěti, zavřela očka, stáhlo tam ruce jako na obranu. Byly to ještě tak vetchý, tak slaboucí tvorové, že pokaždé se hrozilo, není již po některém, když tak pod její nemotornou nohou kuře sebou cukalo. A ona se ani slota nepohnula. Kšá, což pak nemůžeš dát pozor, nešiko? Takřka s pláčem volalo tu na ní děcko a sebravši do rukou celou košilku, proti kvočně s ní zamávalo. Dosti se našvitořivše, dosti vyběhavše a na slunci vyhřávše, zalezla si potom kurátka pod kvočnu. Schylila se ona bachratým tělem k samé zemi, naježila peří, rozpěla křídla a něžně, laskavě a čtu ze sebou pohybovala, jako by se snažila vyhovětí každému z nich, když urputně se dralo někam, kam to právě nešlo, třeba si někam do břicha. Konečně všechna nalezla pod ní teplého a ochraného útulku a jen tiché, jemné švíření svědčilo o tom světě života. A kvočna ostražitě pohlížela ze strany na stranu, polohlasně kvokajíc. To zas děcko s kvočnou docela smířilo. Samo jak si cítilo, jak je teď dobře kuřátkům, i vpravovalo se do jejich blaženosti. A nepohnulo sebou, hlasitě ji nezadechlo, aby nějak nevyrušovalo tu posvátnou chvíli materské zvířecí péče. Že jemu samému materská láska, to největší požehnání života, žádným pustým vlivem dosud neposkvrněné a nezneuznané, byla právě odňata, že dnešním dnem vzatá mu ta její nesmírná ochrana a tou samou hodinou, že je vydáno v šanc útrapám neskonalým. O tom neměl nejmenšího zdání ubohý sirotek. Bylo tak pěkně venku, tak zářivě všady. Kterak možno v chvíli harmonie a jasu tušití o rozruchu a chmurách a jmenovitě jeho blahému dětskému srdéčku. Kde pak je za to klouče? Bylo slyšetí z vnitra otcův hlas. Děcko se vzchopilo, s jakousi úzkostí to učinilo. Zároveň ze zadní síně vyšla katla v čisté blůze právě převlečené, se zanícenýma očima a slavnostním výrazem v pohnutém obličeji. Šla přímo k děcku, pruce je objala a vzala na ruku. Pak tiše zaplakavši zulíbala jeho tvář. Bylo vidětí, že to činí kvůli vlastní útěše. A děcko se nevzpouzelo, myslilo, že to tak musí být. Pojď se teda podívat na svou maminku. Pravila po chvíli katla přerývaným hlasem a šla s ním dovnitř. V pokoji, co nebožka skonala, bylo již vše uklizeno. Smrtelné lože zastláno, okna zotvírána. Děvečky stály v koutě u kamen se zástěrami na očích. Při příchodu děcka zástěry poodestřeli, pohledli na dítě a hned zas obličeje zastřeli. Nejmenší a nejtlustší barča jala se pak plakati na hlas a škubala celým tělem. Děcko pochopilo, že to všechno jeho se nějak dotýká, ono, že má zde valný svůj podíl. Stvářilo se nadmíru vážně a nebylo bez patrného vnitřního uspokojení nade vším, co se dělo. Leč maminky nikde nevidělo a kvůli ní nic přišlo. Také otce tu nebylo. Kde je teda maminka? zeptalo se nevrle. Katla se podívala na děvečky, škytla a ještě otálela. Pak již rozhodně šla do druhého pokoje. Děvečky loudily se za nimi, u dveří ale zůstali státi a jen skleněnou tabulí, tylovou záclonu pozvedajíce, zírali dovnitř. Z pokoje zavanul chlad. Byl to pokoj parádní, salon, a ze všech pokojů parádních i za největších paren zeje chlad. Stěny byly modře malovány a vysely na nich dva velké obrazy ve žlutých masivních rámcích. Také skvostné kývadlové hodiny na nich vysely. Ale jako ve všech salonech nešly ani zde. Nábytek s tmavou politurou tím pak se vyznačoval, že byl na něm prach. Jednak také příznak všech parádních pokojů. Jinak známka, že mysli v domě již dlouho byly zaujaty něčím zcela jiným, než zřetelem na pořádek a smejčení. Panoval tu tichý, pochmurný, rozsáhlý klid. Z průčelí, kde vyselo obrovské zrcadlo, přišel k ním vstříc otec dítěte. Kdyby to nebylo v chvíli tak vážné, bylo by se mohlo domýšleti, že se právě zase pozoroval v zrcadle. Pohladiv svůj plnovous a v tvář v pohnutý výraz, vzal dítě za ručinku a nechává je, je na ruce katly, vedl je i s katlou k prknu na židlích podle jarmary, zastřenému bílým prostěradlem, do něhož se vtlačovaly tvary těla lidského. Teď jako by se zamrazilo srdéčko dítěte. Nepoznaná dosud úzkost je jala. Jeho oči se rozšířily nevím jakou tajnou bázní rtíky se mu zachvěli. Tázavě a nepokojně ohlédlo se po všem, jako by zde od nich chtělo vyzvěděti, co to všechno znamená. mu to bylo nepochopitelno. Stáli již u samého prkna. Otec jednou rukou drže stále ručku dítěte, chopil se druhou prostěradla. Ale chvíli otálel, než je pozvedl. Pak stalo se to najednou, aby to raději, jak si bylo již odbyto ale tak zlehka, skoro něžně, snad z ohledu, aby mrtvá o tom, co nejméně zvěděla. Pravil zároveň trochu nejistým, pozměněným hlasem. Tak se teda ještě jednou podívej na svou maminku. Vzal jí pán Bůh, umřela nám. A zapamatuj si dobře, dítě, jak vypadala. Zanedlouho víc ji nikdy nespatříš. Zapamatuj si teda dobře její podobu, aby si jednou, až budeš větší, mohl si vzpomenout i na nebožku svou maminku. Neporozumělo děcko zcela těm slovům, ale chápalo, že značí něco smutného a povážlivého. Začalo se v něm vzbouzeti přesvědčení, že to, co se s maminkou stalo, není jen tak do žertu a nedá se také tak snadno odčiniti. Podívalo se dolů. Vypadala ta maminka zcela jinak než ráno. Oči měla zatlačené, zavřená ústa, bílým šátkem přes uši podvázaná. Žlutá, skvrnitá barva pleti zbělela a strhané rysy po posledních mukách se vyrovnaly. Vzavše se nachladný smírný ráz smrti. Ruce měla založené na vpadlých prsou. Vůbec ráno nevypadala spíš hrozně, odpudivě. Byl to ještě příšerný vzruch po nedávném zápasu smrtelném. Nyní to vše bylo nějak lepší, ne tak bezprostředně hrozivé. Dívalo se na ní ještě chvíli. Zkoumalo tu jaksi každý tah mrtvé matky. Pak se zachrulo, tesklivá plachost přešla po jeho tvářinkách. Zatěkalo za pohledem po přítomných. A opět, neschledavši u nich žádného poučení o jiném, o nějaké změně poměrů, zpět zabloudilo očima dolů naprkno na tu mrtvou. Vše to Lečtu Leč jako náhle docela se rozjasnilo v dětské dušince. Zvolna odvracelo celé tělíčko. Tak zvolna, jako by to patřilo nutně k věci. Zvolna pojalo katlu kolem krku. Zvolna přitisklo si hlavu k jejímu rameni a začalo štkáti. Zprvu jen sticha, utajeně. Ale pak, jako by sám sebou vzbuzován, vzrůstal ten dětský pláč jako zesiluje se zhurčení pramene, čím víc se k němu blížíme. Až konečně děcko vypuklo v opravdový, žalostný, usedavý nářek. A v nářku tom jalo se pozvédati obě ručinky nad ramena katli volajíc. Maminko má, maminko! Ráno jakoby nebylo ještě rozumělo významné mluvě smrti. Snad teprv ta jistota a ona nepoddajná trvalost změny s matkou zjednala si v dětské duši přiměřený ohlas. A vymítí z ní pro tu chvíli všechny jiné dětské zřetele působila tajnou elementární silou. Pochmurná to byla chvíle. Děvečky za dveřmi víc neplakaly, plakati nemohly. Pohnuté ty chvíle překračovaly dosah ženských slz. Poddávali se jen jakési těžké vnitřní trýzni. Katla strnule hleděla před sebe, přenechávajíc děcku celé prožití jeho žal. Otec stál chvíli zachmuřen a nerozhodnut, drže v ruce cíp bílého prostěradla, načež zastřel rychle tvář mrtvoli a kinul katle, aby dítě odnesla. Sám za chvíli odešel z domu. Na čerstvém slunem vzduchu, jako by zapomněl na výjev předešlý. Jeho krok a držení těla nabyly zas svěžesti a pevnosti. Děcko ještě dlouho nemohlo se upokojiti, ale slaběji a slaběji znělo jeho štkaní, jako by již jen puzeno bez určitého zřetele pouhou setrvačností a zvolna přešlo v dřímotu. Bylo položeno na svou postýlku a hned usínalo. A děvečky nad ním zavzdechly. Ta doba mezi dnem úmrtí a pohřbem byla celé naplněna chvatnými přípravami. Měl být i pohřeb slavný a okázalý, dle poměru jejich mění. Tudíž neměl nikdo válně času o děcko se starati. Bylo ponecháno samo sobě a jak si tušíc, že by nyní bylo všem a všude na závadu, stranilo se raději samo. Po celý ten čas dlelo ponejvíce venku, Honilo si broučky, trhalo orsej, z mlíčí uplétalo si řetízky. Ale raději usedalo někde na blízku kuřátek. Skoro jako by se s nimi zpřátelilo. Ba ani kvočna nepočínala si proti němu již tak prchle a nedutklivě. Třeba že úplně ještě nevěřila. Úžasně prospívala ta drobotina. Rostla před očima. Jejich bystrost a schopnosti vyvíjely se rychle. Děcku zdála se nesmírně moudrá, málem moudřejší než ono samo. Hbytost a obratnost jejich plnila je obdivem. Způsob, jak jim dobala jáhlí, jak z misky s porem píjíce pozvedala vzhůru zobáčky, jak povyskakovala za muškou a pronásledovala broučka. Všechny ty zvyky a obyčeje jejich přiváděly je u vytržení. Ba připadalo mu to všechno přímo zázračno, neboť porovnávajíc samo sebe i katlu i barču s nimi, nejen nic podobného nenalezalo, nýbrž vpravujíc se i v myšlenkách svých v podobné okolnosti, muselo uznati, že ono ani katla ani barča by něco podobného vůbec nedovedli. Kolikrát pak koliv se děcko namáhalo spočítatí hemžící tvorečky, nikdy se mu to nezdařilo. Nebyla to snad ta příčina, že děcko výše nežli do pěti, a to někdy ještě s chybou, počítati nedovedlo. Nýbrž jen ten jejich ruch a nepokoj. Sotva totiž přišlo k dvojce a v paměti si ta dvě spočítaná označilo, přiběhla již sem jiná a první zas odběhla. Z paměti se mu vytratil vše, jak se tedy dopočítati. Byl to vůbec divný rod, ten rod kuřecí, jak žil a prospíval, věru divný svět. Jen jedno kuře, jako by mezi všemi, činilo výjimku. Tamhle to je to. Tělíčko mělo slaboučké, pořád nijak neprospívalo. Sotva stálo na nohou a často zůstalo bezmocně ležetí na bříšku, hlavu zobáčkem namáhavě o zem vzpírajíc. Nebralo jaksi účastenství na ruchu ostatních, nemísilo se mezi ně, Nepředhánělo se s nimi o nějaké to zrnko. Netípalo tak hlasitě a vesele jako ostatní a mělo smutná, skalená očinka. jak si beznadějně dívalo se dokola. Bylo také škaredějším barvou i tvarem proti ostatním, skulatělým jako soudečky a žlutavým jako kanárci. Někdy se najednou zabloumalo, těžce a nečině, co s druhými již kvočna dávno byla pryč. Spozorovavší na potom svou opuštěnost, zakvílelo smutným, nečistým hlasem a jalo se nějakým směrem nemotorně křečovitě běžeti, do všeho vrážejíc, všady se zaplétajíc, do každé díry zapadajíc. A když se mu konečně podařilo ostatních zasnalésti, vrazilo se tak úzkostlivým chvatem do jejich středu a tak se chrulo mezi všemi zmateně, jako by zoufale hledalo nějaké ochrany nebo pomoci. Jenže také často, když tak zůstalo osamoceno, rozběhlo se na potom zcela jiným směrem, než v kterém se ozývalo k vokání a típání jeho rodiny. A tím směrem běželo třeba z chvíli s takovou nesmyslnou urputností, jako by tam někde ostatní býti museli. Až značně se tak oddáli vši, zůstalo konečně někde vysíleno. Pokleslo na bříško, zobáček vzepřelo o zem. Kalná očka přimhouřilo, poddávajíc se jakési tupé zvířecí rezignaci. Děcko si dobře povšimlo nápadného toho zjevu. Bylo nemožno si toho nepovšimnouti. A jak si lítost se zmocnila jeho srdéčka. U bohého kuřete začalo si více všímati. Začalo mu věnovati péči a ošetření. Přenášelo je k ostatním, jestli zůstalo pozadu. Samo mu někdy vložilo do zobáčku jáhlí, k vodě mu přikloňovalo zobáček. Pravá soustrast vzklíčila v dětské duši. Jenže to všechno nějak nic nepomáhalo, Kůže zůstávalo pořád takové. Po celou dobu příprav k pohřbu děcko matky ani nezhlédlo. Jakoby od oné chvíle, kdy na ruce katly nad její mrtvolou zahořekovalo, si na ní vůbec nevzpomnělo. Netázalo se na ní, nežádalo ničeho o ní věděti. Vědělo, že jednou umřela a to zdálo se mu dostačovati. Nejevilo zármutku, jako by to, že umřela, rozumělo se samo sebou a rmoutiti se nad tou nutností bylo nesmyslno. Po zvyku dětí nestálo tvrdošíně na svém, že chce, aby mrtvá maminka vstala a je chovala, jak v takových případech se stává, což přivozuje obyčejně u přítomných výbuch tkání a významně pak bývá vypravováno. Bylo rozumno, vědouc, co může býti. Docela nemělo lačné zvědavosti obvyklé u dětí, že rády se dívají na mrtvoli, jež jsou jim zjevem neobyčejným, lákavým, jako by tušilo, že to není slušno. Zvony po ten čas zněly nepřetržitě. Slyšelo je děcko, obracelo se po jejich rozléhavých zvucích, jež tak hluboce a pádně zněly. Nezeptalo se však ani jednou, cože by to bylo a k čemu takového zvonění. Jakoby taktéž vědělo všechno, ve spojení s událostí s matkou to vztahovalo a vědouc to nechtělo se zbytečně ptátí ze šetrnosti k ostatním. Domácím to bylo až nápadno. Ale když ono samo se matky nedožadovalo, ostatní zúmyslně vyhýbali se všem zmínkám o ní a přípravy k pohřbu co možná tajili. Stalo se to tak například z pána, i z jejich vlastního popudu. Báli se možných výbuchů nářku a nějakého činění ze strany dítěte jako tehdáš. A žal malých trhá srdce velkým vždy. Té umírněnosti u děcka byl zvláště otec rád. Nebyl jinak přítelem pohnutlivých scén, při nichž proti vůli vtírají se na mysl nepohodlné myšlenky, stavící se začasté proti našim tajným zájmům. Bylo mu to dobrou zárukou pro budoucnost, že děcko bude rozumno a žádných nesnází mu všeliké možné pády nepřivodí. Tak děcko zůstalo osamoceno, samo sobě zůstaveno. A počínalo si, jako by od jak živá matky nemělo. Všeli jak si hrálo, kuřátky se zaujalo a Bůh ví co vše. Ale někdy najednou se zamyslilo, pouštějíc hračku z ruky. Slyšelo zestavení ohlas příprav. Slyšelo temně bíjící zvony. Zůstávalo pak hluboce a dlouho zamyšleno. Všechno ostatní opomíjejíc. Proč se to zamyslilo? Pochybuji, že v takových chvílích přemítalo o svém neštěstí a jeho dosahu. Pochybuji, že přemítajíc o něm úpělo by ve chvílích takových samo k sobě asi těmi slovy. Bože můj, kam se to poděju, když se mě maminka odebrala? Nebo Maminko, proč jsi mi umřela a zanechala mě samotná mezi tolika zlými lidmi na poušti života? Pochybuji, že v mystické končiny myšlenkami a káravým citem provázelo tu zmizelou bytost nejdražší. O čemže tedy přemýšlelo? Kdož to může věděti? Nikdo ještě nepostihl záchvěvů dětské dušinky. Leč vyskytnuli se v té dětské duši ten pouhý šerý stín zármutku, i nejslabší chmura vědomého zatruchlení, mělo to větší význam. Hloub vnikal stesk ten do nebes, než veškero to význačné úpění velkých. A všechny jejich žaly, naučené, znající svůj efekt a projadřující se planými křiky, za nimiž skrývá se obyčejně tolik postranních myšlének a živlů sobeckých. Ano, kdož ví, o čem přemítalo. Leč ve chvílích takových stopa pochmurnosti a uzavřenosti ukázala se na jeho lících a nenazíravý trudný pohled těkal do prázdna. Načež zvolna zvrátilo se na zem a nadlouho obličej skrylo do trávy. Leč když povstalo, žádných slz nebylo v jeho očinkách. Značilo to ulehnutí a ukrytí tváře zcela něco jiného než pláč. Jiné, mohutnější, ukrytější hnutí. Z večera před pohřbu přinesli truhláři rakev. Viděli ji potaženou fialovým sametem, se zlatými kruhy po stranách, se stříbrnými andělíčky v rohu a s velkým křížem, prokládaným perletí. Na bylo nutno žasnouti. Kdož by se tu nezaradoval? S němým vytržením hledělo děcko na rakev. Jejej, jejej, Plynulo mu jen z úst, když po celkových dojmech jalo se pozorovat i ty veškeré podrobnosti, pěkně prstíčkem si je objíždějíc. Nemělo pražádného ponětí o určení té krásné věci. Bylo by se na ně dívalo s menším obdivem, snad s větší hrůzou, kdyby vědělo, jak ji zasypou do vlhké země, jak zanedlouho fialový samet se odchlípí a zhnědne, zlato černá, dřevo uhníje ohyzdná troska zbyde ze všeho. A jak celá ta krása má obojí šalebný účel, aby na jedné straně zaslepily se oči povrchních zvědavců a vyhovělo se předsudkům malicherných lidí. Na druhé, aby uzavřelo v sebe strašlivé tajemné průběhy. Jimiž z jeho nedávno živé a milující maminky zůstane v krátkém čase hromádka mrtvé hlíny a skaženého puchu. Leč, že o tom všem nemělo potuchy, proto se mu rakev tak nesmírně líbila. Mělo přitom jedině ponětí nějakého blaženství. A když katla podotkla, že tady bude jeho maminka spátí, spátí na pořád a nikde jinde, no což, to by nebylo tak zlé, pomyslelo si děcko a vmyslelo se do stavu, kdyby tak jemu bylo popřáno se tam položiti. Přimhouřilo oči. Téměř pocit dřevnivosti vzbudil se mu vnitru. Brzo však byla to úplná radost dětské oddanosti, že všechno to je přichystáno jedině pro jeho maminku. A nemá na to práva ani nějaká barča, co u nich slouží. Ani baráčnice naproti, co pořád hubácí, že jí jejich kačky trávu šlapou. A nebylo by se raději rakve hnulo v jakési dětské žádlivosti. Zdálo se mu, že nemůže být nikoho, kdo by rovněž nečinil nároků na tu krásnou věc. A že by někdo toho útulku pro sebe mohl se zmocniti nebo jej ze závistí poškoditi. Bylo proto potřeba, aby někdo tu zůstal a chtělo ono samo zůstatí, aby jaksi něco učinilo pro maminku. Když se do rakve mělo vložití mrtvé tělo, muselo děcko ven, Ostatně teď již bylo zjištěno, že nikdo jiný se tam dostati nemůže, než právě jeho maminka. Nechalo se tedy klidně odvéstí. Téhož večera přinesl krejčí dvoje nové šaty. Jedny pro otce, druhé sametové pro děcko. To bylo něco za snově vzrušujícího. Leč dnes se toho nesmělo již dotknouti, až zítra. Muselo jíti spát. Usnulo s představami o sametových šatičkách, o rakvi se zlatými kruhy. A nikdy snad dětské sny nebyly tak blahy, jako oné noci před pohřbem maminky. Ráno děcko časně probudili. Skoro se mu ještě vstávati nechtělo. Bylo toho však potřeba. Nastal v domě pravý schon. Všechno také již mělo sváteční vzezření. Přibylo mnoho přátel, z nichž několik děcko dosud neznalo. Mezi nimi nějaká mladá, hezká ženština. Ta, jakmile se děcko probudilo, hned se ho zmocnila. Přenesla je v jakémsi nadšení několikráté po pokoji a jala se je mnohonásobně líbati, hlasitě a okázale, vyrážejíc přitom radostné vzliky. Děcku bylo u ní nevolno a bálo se jí, nevědouc proč. Jestli snad pro ty tlusté, horké rty, přisávajíce se na jeho tváře nebo pro ty jiskrné, temné oči, nějak zlomyslně na ně hledící. Zároveň ta ženština pořád mlela jedno. Nešťastný sirotečku, ztratil z teda maminku, jako by samo to nevědělo. Jaké to neštěstí, jaká ztráta, ale jen neplač, zlatoušku rozmilí, jako by plakalo. Pranit si z toho nedělej, hluboce se nezarmucuj. Jakoby věděla, že si z toho něco dělá, nebo se zarmucuje. Jsou dobří lidé na světě, již se vás ještě ujmou, jasná očka moje a maminku vám nahradí. Poslední slova mluvila tiším, ale přece slyšitelným a jakoby pohnutím přerývaným hlasem. A na jasná očka začalo to na novom laskati. Pozorovali to všichni, významně na se pohlížejíce. Jedni jaksi ve smyslu pro mladou ženštinu příznivém, a těch bylo víc. Druzí však uštěpačně a zlomyslně. Pozoroval to i otec a nezdal se nemile dojat. Také zraků z mladé ženštiny nespustil a jí, jak se zdálo, nejvíce na tom záleželo, aby právě on to pozoroval. Setkalili se jejich pohledy, což z její strany stávalo se jen náhodou, ačkoliv velmi často, Prudce vždy sklopila víčka a zapířivši se, jala se tím hodlivěji děcko líbati. Děcku bylo čím dále nevolněji. Takřka je pálili polipky mladé ženštiny a řeřavě svírali je její lokte. Z rukávů se stále obnažující. Začalo se nepokojně ohlížetí kolem leč při pohledu na samé ty cizí lidi, k nímž nemohlo a bálo se přichýliti, vzrušovalo se tím více jeho srdéčko. A již nepovědomou úzkostí začala se kaliti jeho očka. Jedna slza za druhou začala z nich vyplývati. Chci k mamince, puste mě k mamince, zahořekovalo v náhlém výbuchu. Bylo to řečeno s takovou rozhodností, zřeknuši se všech stávajících ohledů až se všichni zarazili v trapných rozpacích. Mladá ženština, zarděvši se v nevoli, sotva mohla udržet sápající se děcko. I vložil se do toho otec. Budeš-li pak způsobným? pohrozil káravě. Leč v témž proudu řítili se dětské pocity jednou vzrušeny. K mamince chci, k mamince, katlo, doneste mě k ní. Katla se zachmuřenou tváří stojíc opodál učinila několik kroků ku předu. Ženština šlehla po ní okem a úže přivinula k sobě vzpírající se děcko. Počkejte jen, Katličko, pravila. Dovolte, abych sama si je tam donesla. Pojď teda, andílku můj, podíváme se na maminku. Pojďme prokázat nebožce její čest. A dopověděla s jakousi pětou, přiklonivši hlavu nazad přes rameno směrem k ostatním. Seznámíme tu svatý rys dětské lásky. Leč jako děti vůbec pokazí tak mnoho z našich plánů, skazilo dětsko i její plán. Seznati rys té svaté dětské lásky a průkaz poslední cti nebožce. Skazilo zároveň všeobecnou náladu, vzkřiknuvši zlostně. Já nechci být u vás, chci ke katle. A davši se do usadavého štkaní, vztahoval ruce ke katle. Katlo, vemte mě vy, vy mě doneste k mamince, k mamince. Tu otec popošel k němu s hrozivou tváří, ale mladá ženština ho zadržela s jakýmsi úpěnlivým pohledem. Prosím vás, strejčínku, kvůli mě, jest ještě malé, bojí se nás a ochotná zdánlivě beze všeho rozhořčení podala děcko katle a ono na katliných prsou skrylo plačící svou tvář. Kněží skončili svá latinská říkání, spustila hudba, zahlaholili zvony, máry byly pozdviženy. Ministranti ještě zevlovali. Pak se vše hnulo. Rozplakali se lidé, když vynášeli nebožku. Po zdržovaném delším napětí nastává chvíle úlevy v pláči. Byl to pláč nezaplacený, upřímný, lítostný, neboť nebožka byla dobrodějkou všech a žena citlivého velkého srdce. A tímž okamžikem, jakmile rakev byla vznesena, pohnul se do široká zástup lidstva, ohromný jako když přes nesmírnou vodní tůň vychrzavěje. Zvolna vyvíjel se ze zástupu úzký dlouhý řad. A dlouho trvalo, než došla řada na poslední a začaly se hýbati. Naposled vyšla tlustá barča. Uzavřevši ohromným klíčem domovské dveře, prodírala se směle i bezohledně zástupem, aby byla co nejblíže nebožce své paní. Všichni ji také ochotně ustupovali, měla k tomu právo. Dům zůstal tedy opuštěn. Opustila jej právě ta, jež v něm vládla po dlouhá léta a byla domů dobrým andělem. Jedině mouchy, zůstavše po uzavřených oknech, bzučely žalostně v prázdných místnostech, jako by se dobývali ven. Domácí pes, po břehu v paní a shledav, že dále jíti nebylo by vhodno s takovým množstvím lidstva, vrátil se a usednuv na práh, dal se do žalostného vytí. Bylať nebožka ta, jež vždy naň žrádlem pamatovala a často před bytím jej ochránila. Po chlévech rozhučel se dobytek a jevil nepokoj. Vždyť nebožka tolik pečovala, aby všeho se mu dostalo, aby děvečky jej nezanedbávaly a nemohlo mu zůstatil hostejno, že ji odnášeli. A na zahradě stromy zašuměly táhlým vzmachem, jakoby rovněž těstce zanaříkali. Neb i o ně starala se nebožka, aby dostalo se jim potřebného ošetření. A ještě někdo, jakoby zvířecími myšlenkami, provázel paní domu. Nebohé vedché kuře, zanecháno právě daleko za svými druhy, běhalo s křikem, aby je nalezlo a zbloudilo zatím kamsi k plotu do příkopu. Skrčilo se tu z únavy a sledovalo celý průvod, jak zvolna se podle vyvíjel. A když již dávno minul, pořád se tam ještě krčilo. Zdaž neuvažovalo v kuřecí své duši, že ta již sice neznalo, ale o níž samou chválu slyšelo od celého drubežího světa v domě, že ta milosrdná bytost také jeho byla by si povšimla a nějakou péči mu věnovala v nepříznivém jeho osudu. Kdo ví, my to věděti nemůžeme. Průvod byl již daleko, přibýval dav účastníků, z každé chýže a všech polních cest se lidé přidávali. Šířil se davem jednomyslný skvělý úsudek. Byla to žena andělská, dobrodějka chudasů, všem přispěla v nesnázi. Rosa slz vlažila přitom oči citlivých, chudí plakali hlasitě. První za rakví šla stará katla, nesouc v náručí děcko. Jakkoliv stará a slabá, nedala si vzíti, aby některá mladší a silnější to činila. Nemajíc více slz, upírala kalné oči na zem a chvíle mi natřásalo jí to tělem jako v horečce. Přičemž vždy prudce se děcko se vřela, až ono s údivem a jaksi káravě se po ní ohledalo. Zraky všech nejbližších ohlédali se po něm, sirotku. Dítě jako by to pozorovalo. Tvářilo se nadmíru vážně a patrné uspokojení ozařovalo jeho tvářinky. Byloť ostatně něco rozkošného býti neseno za houpavých, rázných zvuků smutečního pochodu, rytmického hlaholení zvonů a stejnoměrných dunných kročejů lidstva. Děcko začasté samo jalo se do těch rázů kývati tělem a ručky do taktu pozvé I úsměv vyplynul na jeho drobné rty. Ano, bylo všechno, co dnes se dálo, tak velkolepé a nádherné, že stačilo to vzrušit mysl člověka každého. I takového jemuž třeba zumřela maminka. Za děckem kráčel otec s obnaženou hlavou a smutečně zakaboněnou tváří po boku vedl loktem zavěšenou mladou příbuznou. Poněvač pořád omlévala a bylo jí co držetí a těšití jeho mužnému úsilí. Rovněž k ním směřovaly lidské zraky. Rád jí vyprovází, šeptali si klevetivé stařeny. Možná, že se to vztahovalo i k nebožce, i k mladé příbuzné. Za dlouhou dobu přišlo se na hřbitov. Nad hrobem... Ano, zde bývají chvíle, kdy lidé nepokrytě zjevují nitra svoje, srdce svá obnažují. Odbývají se aspoň nad hrobem výjevy napřed neupravené, při níž zajisté trnou a zatřásají se útroby. Ti, kdož dnes z pohnutých srdcí zoufali nad otevřenou jamou, byli lidé domácí a chudina. Tisícové pak vzlikali, svírají rty a mnohým se oči omželi. Otec dovedl mužně potlačit ji každé pručí hnutí vnitru svém. Mladé příbuzné, jež počínala si nejdivěji, mermomocí chtějíc se vrhnout ji za nebožkou, docela bych nevěřil. Jen děcko chovalo se klidně, neb nerozumělo ničemu. Teprv, když bylo všechno odbyto a hlína začala se hrnouti na skvostný samet, sypána rukama všech, co chtěli nebožce prokázat poslední čest, vzkřiklo děcko, v nevoli nahnuvši se dopředu a začalo plakati teskně, usedavě, snad pro ten skvostný samet. Po pohřbu zdržela se mladá příbuzná ještě několik dní. Celý čas věnovala chlapci a vdovci. Chlapce neustále by nosila na rukou, líbala ho a vypravovala mu pohádky. Kolem vdovce se jen točila. Strejčínku sem, strejčínku tam. Snažila se dále, aby v domácnosti bylo vše co nejlépe obstaráno. Jakkoliv péčí staré katly, bylo by se to stalo právě tak. Dělala mladá příbuzná, jako by se to jen dalo její vlastní zásluhou. Katlu nechtěla ani k ničemu připustit. Katličko, dovolte, to u nás děláme takto. Nebo. Počkejte, Strejčínek má to radši jináče, vím to sama od něho. A namítala to vždy s onou usměvavou vtíravostí, když se nelze protiviti. Katla také nehlesla, jen na mladou ženštinu se významně podívala a vzdálila se. Před vdovcem si mladá příbuzná stěžovala, že děvečky nedělají všechno tak, jak by měly. Mnohým věcem, že nerozumějí a v jiných, že nejsou dosti spolehlivé a ochotné leč tvářila se, jako by jen nerada o těch věcech mluvila a vlastně žádné váhy jim nepřičítala. Avšak vzdychnuvši nakonec, podotkla přece nadmíru starostlivě. A těm lidem vás musím zanechat, strejčínku. Dodala pak ještě starostlivěji. Ale nejvíce běží o to úbohé dítě. Srdce mě puká, vzpomenuli, v jakých bude rukou. A jakoby již taková strašná vzpomínka stran děcka celou silou v ní se vzbouřila, popadla prudce děcko. Ne, ne, tebe nesvěřím zlým srdcím a nedbalým rukou. Vzliknuvši, ustoupila pak jako zahanbena k oknu. Zdála se velmi pohnutou. Vdovec, přistoupil k ní, dotkl se jejího účesu. Pojal ji za ruku. Pozvolna k jejímu rameni sklonil hlavu. Snad z ohledu na dítě. Konečně pomyslela mladá příbuzná na odjezd. Všem uměla něco lichotivého pověděti na rozloučenou, ale slavnostně jim kladla na svědomí, aby měli dobrý pozor na dítě. Na strejčínka mě také nezapomeňte, dodala jako v žertu a s uzarděním. Děcko si sama kus cesty nesla, pak je teprve s katlou vrátila, vyronivši trochu slz, jež však hned šátkem osušila. Dále ji provázel otec dítěte sám. Po mnoho neděl po těch událostech vedl se v domě jednotvárný smutný život. Vliv to stezku za nebožku, jež všemu a všem srdcím chyběla, vliv pak čeho si co zdálo se nadcházeti a všechny nějak ohrožovati. V té době býval vdovec málo doma. Pořád bylo mu jezditi za nějakými obchodními záležitostmi. Strčivše hlavy dohromady, projevovali ovšem domácí lidé o těch cestách svoje náhledy. Avšak dálo se to s opovržením a výhruškami vzhledem k nepřítomnému vdovci a s hlubokou soustrastí vzhledem k sirotku. Konečně z těch cest za obchodními záležitostmi přivezl si vdovec jednoho dne mladou příbuznou jako nevěstu. Ta bude nyní vaše paní, pravil beze všeho úvodu k domácím. Bude nyní tvoje maminka, pravil potom k dítěti. Děvečkám překvapením zůstaly brady vyseti. Dívajíce se z pána na novou paní nemohli jaksi jen tak uvěřit, že je to pravda. Ne, že by se toho nebyli nadáli, ale že se to stalo tak znenadání. A že tak ustrnulé stáli a nová paní nemohla se od nich dočkat i slůvka vhodného k podobným příležitostem, Odvrátila se rychle od nich, aby se zbavila rozpaků. A co ty, polip přece mamince ruku, pravil otec chlapci. Ale ten, skrčen u prádelníku, má je ruce skleslé, zíraje před sebe zrakoma plnýma úžasu a pochybenství. Z místa se nehýbal. Jakoby soudil. Jak, maminka byla tamta a maminka má býti tahleta? Jakoby je přirovnával. Tahle tam měla by se rovnati tamté a ještě by jí měl ruce líbati? Kde pak? Proto neuposlechl vyzvání otcova a z místa se nepohnul. Byl to dětský vzdor, založený na tradici, na minulosti, jež mu znamenala mnohem víc než přítomnost. A vzhlédnul přitom kosmo na ženštinu, postřehl, která ho měřila povržlivým zlobným pohledem, přikrčujíc nos a vyhrnujíc red nebyl by šel teď za nic a sklonil pevně hlavu. Otec hněvivě opětoval rozkaz, ale ženština, vystihnuvši, že by to vedlo k příkrému výstupu, kdyby se trval nyní na svém vůči chlapci, pravila. Ale nech ho teď, můj drahý, jest zanedbaný vychováním a časem se mu také hlava napraví. Otec chlapcův vděčně na ní pohlédl a mávl výmluvně rukou, jako by chtěl naznačit ti, máš pravdu, ale víš přec, jaká byla minulost. Potom spolu odešli do pokoje, o chlapce více nestarajíce. A co kuřátka? Nezapomněl na něho šík. Po celý čas od pohřbu matčina v těch smutných jednotvárných chvílích, jaké nyní doma nastaly, strávil u nich drahně chvil. Prospěla zatím znamenitě. Povyrostla, zesílila, na hlavách ukazovaly se hřebínky a obrůstala zralým peřím se znatelnými již brky. Počínala si sebevědomně. Mezi sebou se již právala a místo jahel mohla zobati ječmen i pšenici. Pod kvočnu se již všechna nevešla. Dvě, tři si obyčejně vylezla na jejich hřbet a tu všelijak se chrula. Pouze ono neduživé kuře činilo do posud výminku. Dalo se očekávati, že až povyroste a zesílí, vyrovná se pozvol na ostatním a všechna výmínečnost se otře. Však nedělo se tak. Jakoby nebylo ani z nich. Povyrostlo jen málo, zesílilo nepatrně. Jeho očka zůstávala bez jiskry, hlas bez zvučnosti. Byl to stále týž smutný kalný pohled, týž kvikot, jenž stal se protivně chraptivým. A jako ze začátku bylo dosud stejně škaredé, stejně nemotorné, stejně bázlivé, jenže vlastnosti tyto nyní mnohem nápadněji vystupovaly při jeho stáří a v poměru k ostatním. Leč ještě jedna věc vzbuzovala pozornost. Bylo to chování se ostatních kuřat k jejich druhu. Jakoby se proti němu umluvila, stalo se veškeré jejich obcování nepřetržitým ústrkem proti němu. Důsledně a bezohledně, sobecky a ukrutně, jakoby proti vetřelci, počínala si ta hezká, veselá a zdravá kuřata proti němu ošklivci, zádumčivci a churavci. Tu znenadání se naň semlela a vyklovala je ze svého středu. Kterékoliv o ně zavadilo, hned se proti němu obořilo a stavělo k zápasu. Při žrádle, kdy všem bylo to nasypáno, Nevystála je, aby žralo sebou. Nýbrž docela stranou zatlačila, kam již ledva stříklo nějaké to zrníčko. A našlo-li si samo kousek potravy, hned přiběhlo některé a kořist mu vyrvalo. Jakoby se mu nepřálo, že se vylíhlo, že chce žráti, že se mu chce světla a tepla. A v souvislosti utvářilo se zase jednání odstrčeného kuřete. Není divu, že úmyslně začalo se stranit ostatních, jen z se jich přidržujíc. Není divu, že zesmutnělo ještě víc, že stalo se nadmíru bázlivé a před každým zdaleka utíkalo. Došlo to tak dalece, že již nesmělo ani bráti účasti na ochrané perutí kvočny. Bylo hned vyštípáno. A co jeho druzy choulili se pod teplým tělem matčiným, Uspokojeně se tam chrujíce a típajíce, ono samo přikrčilo se kde desku zdi, smutno, hladovo, zimou se třesouc, s peřím rozčechraným, s přivřenýma očkama. Jedině v dětské duši nepovšimnuté tyto výjevy zvířecího světa našly patřičného ohlasu. Nerozumělo sice přírodním zjevům, ale nalezli ohlasu jeho srdce řekněme toho ohlasu, jenž je základem všeho lidského milosrdenství vůbec. Jímž ujímáme se slabých proti silným a nedáváme jim zhynouti. Protože slabí jsou. Nýbrž přivinuvše je k své síle a svým prostředkům vynahrazujeme jim to, v čem jim ukřivdili slepé síly přírodní. Kuře, naleznuvši takového ohlasu soustrasti a lásky v duši dítěte, nalezlo tím jak si pomoci a přispění. Bylo to děcko, jež kde mohlo, ochraňovalo je před zuřivostí ostatních. Ono poskytovalo mu možnosti, aby se najedlo. Ono vysvobodilo je začasté z opuštěných míst, kam zabloudilo. Bylo to děcko, v němž vůbec nalezlo věrného druha a pomocníka zeptalo se děcko jednou katli, proč se to má tak s tím kuřátkem. I odvětila katla s úsměvem. Víš, je to nějaký melancholik a proto je nemohou ti druzí vystáti. Děcku zaznělo to slovo cize, jalo se o něm přemítati. A srovnavší je se stavem věcí, vštípilo si to slovo do paměti s pojmem něčeho nespravedlivého a zlého. Zároveň s pojmem nějakého velikého utrpení. Pod tímto pojmem jevilo se mu nadál vůbec povržené kuře. A čím víc vtíral se mu výraz ten mysl, tím víc byla jeho duše na straně povrženého kuřete. Mladá paní zatím ujala se vlády v domě. Vše se řídilo jejím přáním. Jejich rozkazů muselo být i slepě dbáno. A bylo těch rozkazů nemálo. Děvečky ji nemilovali. Vyjadřovali se každé chvíle, že byli-li za nebožky tolik let, nepůjde to nyní ani tolik neděl. Katla pak pravila, že kdyby nebylo toho hocha, že odešla by hned. Hošík pak se bál nové matky a zřejmě se jí stranil. Jedině při jídle musel být i v její společnosti. Sedávala s otcem na pohovce, těsně podle něho. Smutný a zaražený, jako ve snách svá sousta pojídaje, Hošík pozoroval všechno netečně, jako od někud zdaleka, jak si tím způsobem, jak z ústraní na vás hledí králík, jednotvárně okousává je svůj list, zdánlivě bez účastenství a přece neodvratnýma zrakoma, plnýma plaché, neustálé bázně, každé vaše hnutí sleduje. Tak Hošík, a nic jiného neuměl si pomyslit o tom, jak se ti na pohovce k sobě chovali, než toto. Jakže to přijde, že jeho tatínek pořád tuhle objímá a líbá. Vůbec chová se k ní tak pěkně a nějak zvláštně, co s nebožkou maminkou hrubě nakládal, sápával s ní často, křičel na ní a ošklivě ji nadával, natož aby ji někdy obejmul nebo políbil. O svých myšlenkách se dlouho nikomu nezmínil. Až jednou, když ho katla konejšila k spánku, šeptem na ní zavolal: Katlo! A Sotva Stařena se k němu přiklonila, vzal ji za krk a pravil s neobyčejnou vážností: Víte co? Náš tatínek má tuhle radši, než měl maminku. Maminku huboval a tuhle líbá. A jako by jen to chtěl naznačit, pustil zase krk Katlin a více nic neříkal. Vlastně více ani zatím nechtěl mluvit a zavřel oči jako ku spánku. Katla, políbivši ho na čelo, odešla a vyprávěla to děvečkám. Mluvili o tom dlouho do noci. Zaplakali si pro nebožku paní a zaplakali nad sirotkem. Do 14 dnů událi se v domě všeliké změny. To jest stará katla a obě mladší děvečky dostali od mladé paní výpověď. Za důvod udávala, že ji nejsou dosti spolehliví. Bez pochyby také kradly. To předstírajíc upadala vždy v úžas, jakmile o tom byla řeč, jak jen nebožka s takovou čelátkou to mohla vydržeti. Ostatně dodávala přitom jaksi povážlivě starostlivě, stopy těch poměrů jsou na všem až příliš zjevný. Její muž schválil úplně toto počínání. Děvečky šly ale hned. Katla před odchodem celou noc nespala a vyplakala u lůžka Hochova. A zanedlouho dostal výpověď starý Čeledín, od malička v domě za dědů sloužící. Vymohla si to mladá paní, prohlašujíc, že je to starý neschopný mrzout, jenž ke všemu mnoho sní a práci žádnou nikde není zříti. Muž ji přisvědčil, praviv, že ostatně již také pozoruje s nelibostí jednání toho starého neotesance. Přišla do domu čelátka z její strany, již znala a o jejich charakterech byla přesvědčena. Byla to mohutná zrzavá ženština Pepka se sraženým čelem a sklenýma zavilýma očima. Pak jedna holčice právě tak drzá jako hubatá. Za čeledína byl přijat člověk s převislýma klapkama na očích, na nose s vystouplými nozdrami, serty oslizlými a stále vlhkými, nosící koženou zástěru a kalmukovou kazajku, nějak vhodně doplňující celý jeho zevnějšek. A zcela jiný duch vstoupil s nimi do domácnosti. Místo dřívější dověrnosti v obcování mezi sebou, takové, aby se řeklo staromodní dověrnosti, s níž přihlíželo se k domácímu životu, k vlastním povinnostem i k poměrům lidí ostatních bodře a schovývavě, ovšem dověrnosti sice dávno přežilé, ale které ještě nebyly pro smích. Poctivost, láska, útrpnost, milosrdenství. Zanesla se sem jízlivost a neupřímnost. Práce domácí konány bez lásky k věci, bez dřívější zaujatosti. Poměry sousedů přetřásány jen ze zlé stránky. Každý z nich stržil si nějakého výsměchu. A nikdo neušel zlomyslným očím domácích bez kousavé poznámky na svůj vrub. Zvlášť ale nebylo opomenuto žádné příležitosti, aby nebyly vysloveny jízlivě narážky na poměry za nebožky. A také všechna zřízení z jejich dob byla zcela zvrácena a významně v opovržení uváděna. Rezavá Pepka byla neobyčejně vynalézavou v té příčině, překypujíc před mladou paní podobnými kousavými úsudky, jimž mladá paní s uznáním se smávala za významného dorozumívajícího se krčení ramenou. Pošklebovali se té staromodnosti a bejvalá dobračka přicházela přímo nebo nepřímo stále na přetřes. Vítaný výraz bejvalá dobračka měli od jednoho žebráčka jenž vyhnán od jejich dveří, s povzdechnutím pravil, že bejvalá dobračka nikdy mu to neudělala. Od té doby nemohli se dosti vynasmáti bejvalé dobračce. Přirozeně hošík po bejvalé dobračce byl tou památkou, na niž pozvolna hrnulo se nejvíce úsměšků a potupy. Zpočátku bylo jen němé pošťuchování za jeho přítomností s významným pomrkováním pak to byly žerty a nezbednosti stropené na něho. Při každém jeho slově, jimž se tázal nebo odpovídal, zařechtali se zborem děvečky dali si pak opětovat jeho výroky, jako by jim neporozuměli. A znova tím více se řechtali. Byly to pak již útržky, opravdové odbývání i týrání, co hošík musel zakoušeti od surové chasy právě v tom pořadí a stupni, jak se k němu chovala macecha. Tak se stalo, že během nemnoha týdnů nalezeny na něm vady neslíchané, pro něž byl byt, pro něž odpírá mu jídla, pro něž musíval klečeti. A hrnulo se všechno na jeho hlavu tak pozvolna, s takovou metodou a vypočítavostí, že stával jako před hotovou událostí před tím, co již dávno se připravovalo. Z nesčetných ústrků, z nenáhla a vytrvala se hromadících, vzrůstala pro něho náhlé pohroma. Neměl času ani oddechu, ani pochopení, aby se nač připravil a něčemu vyhnouti se hleděl. Pohroma přikvačila a jemu bylo jen trpěti, bez odmluvy a obrany. S uzarděním, s utajeným dechem stával, když náhle zhrnulo se na jeho hlavu takové zlořečení – Udělal sto a to, křičel celý dům. A zrzavá pepka divho očima nepohltila. Byl vinen věcmi, v nichž neměl nejmenší součinnosti. Nalézal se prý trestuhodným způsobem na místech, od nichž v skutečnosti právě byl nejdále. Nehody cizí nepozorností zaviněné úmyslně jemu se přičítali. A jiného odvolání v celém světě neměl sirotek než k té, co byla jeho maminkou a umřela. Jen to tiché, mystické odvolávání se duší nešťastných, pro něž uzavřena útočiště pozemní, jemu zůstalo. Jako vzhlížíme zpět na drahá místa, z níž odcházíme, jako tíhneme k dobám dávno minulým, kdy bývalo nám líp, tak vracel se hošík zvolna a bez vlastní vůlek poměrům, na něž již již začínal zapomínati. To by mě byla maminka nikdy neudělala, vyhrklo jednou z něho ve chvíli těžkého strádání. A tu poprvé jasně vzbudila se v něm představa matky zemřelé v spojitosti bývalých práv, života a lásky. A vzbudivši se víc ho neopouštěla, zpřádala se s veškerými jeho pomysly. Celým jeho cítěním provázela jeho skutky a vkrádala se i do jeho strastných snů za dojmů nepřetržité trýzně. Sám si hledal útěchy. Maminko má, úpěl, když ho byli. Maminko, úpíval ve snách. Maminko, vykřikl někdy ze vzpomínek zabdění. Jednoho dne k večeru nalezli se v saloně na pohovce z nové plišové garnitury šlépěje bláta. Milost paní, jdou sem, křičela Pepka, poklízejíc salon. Mladá paní zuřivě zaplakala, zhlednuvši zablácenou garnituru, na níž si tolik zakládala. Kdo to udělal, křičela. To vědí, jiný sem nepřijde, a kdo by to také jiný mohl udělat? Přiveď ho, přiveď. Pepka přivlekla hocha do salonu. Mladá paní běžela jim vstříc. Hleď ničemu, co si udělal, křičela a třásla chlapcem. Ten váhavě pozvedl očka k šlépějím na pohovce. To jsou od psa, pravil. Paní se zarazila a povšimla si šlépěji. Bylo až příliš dobře znáti otisky to psích pracek, ale k bývalému vsteku přidal se vztek zlovůle, jež byla překonána a od svého měla ustoupiti. Vrávora je vyvlekl se hošík s rukou rozlícené ženy. A venku se položiv a jako v mrákotách okolo sebe hrábnuv, skryl obličej do trávy. Byl již večer. V těch chvílích, kdy večerní chlad již smysl jímá a tajemný soumrak vniká do duše, kdy listím provanuje tichý šelest a na dálném obzoru temně slehají se nebesa, kdy zdá se, že kolem není oblohy ani vzduchu ani jakýchkoliv předmětů a vše je tak šeré, usněné, kam práhne a vznáší se duše celá. V těch okamžicích, kdy zdá se, že anděl urovnaného smíru vane svými perutěmi, jímali dětskou duši mrákoty muk a utrýznění. Ještě těsněji přimkla se spoličkovaná tvář k zavlhající trávě a několikráté jeho ručinky zahrabali podle tělíčka, jako by v stále novém usedání muk a pláče pokořené bytosti. Za dlouhou dobu v jeho ustnutí, kdy jaksi již se sbíral a zapomínal, něco narazilo mu na ruku. Povstal hošík a věveně se rozhlédl. Spatřil podle sebe kuře. Mimovolně přiložil ručinku k zvířecímu tělu. Branice nebránilo a k oddaně se vinulo. Aha, chce jít spát, pomyslel si on. Hledá kouteček. Byl dávno čas k drůbežímu odpočinku. Vstal tedy, zlící se třel slzy. Šel a zanesl kuře na schůdky řádu. Kuře neobratně popolezlo. Leč nějaká drzá slepice v tom řádu vyhlédnuvši, Prudce se na ně obořila a ono poplašeně skočilo zpátky. Chtěl je dát i hošík do psí boudy, kde za léta pes naležel. Byly tam však již kachny a ty by byly kuře uštípaly. Když je pak pokládal někam na sklep, vyřitila se ze zátra mí kočka, jako by chtěla zrovna na kuře útočiti. Do kolny dáti se nemohlo, chodil tam tchoř. Ve dvorku byly německé myši. Byl již hošík v rozpacích, kamže kuře uložiti, a všechna rada ho opouštěla. Leč kuře, jakkoliv zažilo v té chvílce již tolik nezdařených pokusů, hošíkovi jaksi důvěřovalo. Kamkoliv je dával, nevspíralo se. Hned poddajně tam vcházejíc, jako by si myslelo, však ty to musíš věděti. A cítilo, že u toho děcka nemá se pra ničeho obávati. Avšak útulku nebylo k nalezení, aspoň ne po rozumu dětském. Všady vyskytla se nehoda. Kuře začalo být i zatím nepokojno, trhajíc sebou v dětských rukou a povytahujíc krk, aby se kolem sebe rozhlédlo. Byla minula již dávno chvíle, kdy jindy spávalo, a pak v horkých je svírajících rukou bylo mu nevolno. Tu konečně hošíkovi zasvitlo, Vždyť má svou postýlku. Proč by si je nevzal tam? Tomu není pranic na závadu. A nikdo toho nespozoruje. Protože teď nikdo k spánku se nekonejší, jako dřív. A nevšímá si ho nikdo, když jde spát. Zaplesal. Takřka nadšení ho jalo. Zadýchal na kuře a schoval je pod oděv. Leč bylo něco na závadu nemilosrdným jeho úmyslům. Sotva vloudil se do dveří, třesoucí ručku skrývá je pod oděv, spozorovala zrzavá pepka, že má něco za lubem. Jakoby si ho nevšímala, nepustila ho ze zřetele, až postihla, co prováděl. Přihrnula se hned k postýlce, strhla podušku. Spráskla pak ruce, odplivla si a svolala celý dům. Mladá paní byla úžasem celá bez sebe. Viděli jste kdy lidé něco podobného? Já aspoň ne. Já přivykla díky Bohu jiným poměrům. Takovou neřest dávati ti do peřin. Do uslaných, čistých peřin. Neměl prvé na tom dost, že mě zničil kanape. Vidím, že nejvyšší čas vzítě kloučku, jak se patří do cviku, nebo by nám zvrátil celý dům svými zlozvyky. Mávnutím vyrazila mladá paní kuře s rukou chlapcových. Kuře se překotilo a tělem a hlavou prudce padlo na zem. V té poloze bylo se trvačností ještě kus smíknuto, chtěvši pak povstati, padlo zas. Potom teprv, směšně se motajíc a křídlit tlukouc, s křikem vyběhlo otevřenými dveřmi ven, kam si do šerých koutů. Hošík zavzlikal. Ale křeč sevřela mu hrdlo a nemohl dál, jakkoliv plakalo celé jeho nitro a chtěl, ruce vzepěv, vyběhnout ji snad někam za kuřetem do síně. Macecha ho však zadržela, zpátky jim trhla. Hloupý kluku, křikla, jak se to chováš, ale teď již všeho dost, hybaj spát. Po celý večer chechtali se děvečky tomu výjevu. Měla mu jen milost paní více naložiti, projevili při tom přání, obdivující její velkomyslnost. Kuře zatím skrylo se do kusu starého utrženého žlabu a děcko usínalo s horečným němým stezkem. A za spojem matky, zoufalý a nedostižný, tkvěl se v jeho snách po celou noc. Té noci se hošík neobyčejně spotil a promokřil všechno, co měl na sobě, i peřinky pod sebou. Pepka, když stlala, hned na to upozornila děvečky padly vzhledem k tomu dvojsmyslné narážky. Krčilo se nosem a někdo podotkl, že pro takové prasáky není ani místo v posteli. Takhle někde na chlévě. Zatím se také zrovna dnes shledalo, že počíná si již další dobu nadmíru nespůsobně u jídla. Mladá paní začala si u každého jídla význačně na to stěžovati, leč dělala, jako by chtěla raději sama trpěti, než proti tomu chopiti se nějakých prostředků. Nervózně jen přitom krčíc ramenama, povzdychujíc si a svírajíc rty a dávajíc tak před mužem najevo, co její snášetí ošklivosti před těmi nespůsoby. No co, pravil konečně po německu otec dítěte. Nechatí s čelátkou venku, bude mu to asi jedno. Hošik se podíval na otce, jakkoliv slovu nerozuměl. Otec zamrkal tu bezděčně očima, leč po vděčném pohledu ze strany mladé paní byl hned zase svým. A druhého dne, když hošík po zvyku posadil se k stolu pánů, Pepka ho z hurta odtamtud vyhnala. V kuchyni je tvé místo, Čuně. Ukázalo se za nějaký čas, že ani čelátka s ním nemůže jísti pro jeho nespůsobnost. Brindal si po bradě, jedl prstíky. Sežvíkaná sousta zase vyplival, jiným sáhal do talíře. Bylo tedy hochovi zvlášť prostřeno do kouta na židli, ať si tam dělá, co chce. Tam to nikoho nežinýruje, podotkla Pepka. Leč ani na tom nezůstalo. Jednou jdouc mladá paní kolem hošíka vtáhla do sebe dech, jako když větří, a obrátila se k děvečkám. Necítíte nic? tázala se takový nějaký jako puch. Služky na sebe koukly a vypukly ve významný smích. To my, holečku, již dávno cítíme, odvětila jedna, pozvednuvši loket směrem k hošíkovi. Schledalo se, že tím puchem je vinen hoch. I vyhnali ho bez odkladu ven do síně. A mladá paní s Pepkou plili s ošklivostí hezkou chvilku, než zas upokojili žaludek a všechna okna musela se otevříti. Hošík se v síni usedavě rozplakal. Plakal tak při celém svém obědě, když seděl tam na špalíčku. Hanbě se sám před sebou nad tím, co mu přičítali. Mamince sem nikdy nesmrděl, znělo mu jaksi v duši. A miska, byli mu již dávno za talíř misku vyměnili, zůstávala nedotknutá podle něho. Přiloudilo se zatím do síně kuře, ostražitě pozvedalo drábce a hlavu na strany klonilo. Podívalo se na hošíka a neviděvši překážky jalo se tiše z misky klovati. A dosti naklovavši, přitlačilo se poté k stupínku a strčivši zobáček pod křídlo, stálo tu nepohnutě a dlouho, nevyrušujíc chvíle dětského žalu, jsou zjednou si to a bez ohrožení. Dosud nalézala se dětská postýlka v pokojíku vedle ložnice macechy a otce. Bylo to jednou v noci, když se hošík probudil. Z pokoje vedlejšího zněl utajený smích, jakési veselý a šepot. Mezitím pak střídali se polohlasné polipky. Tam také hořelo přitlumené růžové světlo z parádní lampy, vyšeřujíc záclonami skleněných dveří až k němu na postýlku. Lehonké vzdušné útvary tkvěly na stěnách a po stropě. Zdálo se vedle v pokoji dlíti celé blaženství a vřelé vášnivé štěstí smyslného života. Zamyslil se hošík. Vzbudil se v něm ohlas dob minulých. Takový ohlas jenž nějak pojil se tam k těm výjevům za sklenými dveřmi. K tomu stlumenému plesu, blaženství a polipkům ukojované náruživosti. Jenže to bylo tehdáž zcela jinaké, strašné, v směru zcela opačném. Spal tehdáž vedle. Probudil se také jednou v noci, vlastně vyřídil se ze sna. Slyšel nějaký hřímaný, vším otřásající hlas a usedavý křečovitý pláč. Nemohl se ale dlouho vybavit z jistého obluzení a připadalo mu vše pouhým divým snem. Konečně vzpamatoval se tak dalece, že poznal, že to zlořečí otec a pláče maminka, ta, co umřela. Bál se tu oči rozevříti, z jakési vzrůstající obavy, aby nezřel věcí strašnějších, než již slyšel, aby jaksi neuzřel toho hřímaného, vším otřásajícího hlasu a onoho usedavého křečovitého pláče a co s tím vše spojeno. A ten hlas vedl si pořád divěji a bylo to zlořečení, pusté nadávky a surové výčitky, co chrlili se na jeho maminku. Třásl se úzkostí a horký pot ronil se mu z celého těla. A jakási zoufala rozpínavost hnala ho k výkřiku a obraně, aby se vrhl na toho člověka a maminky bránil leč cítil za hned svou malomocnost proti zlolajně rozpoutané náruživosti. Modlil se, jak to uměl, a do polštáře plakal. Jen jednou pootevřel očinka, když hlas a pláč prudčej zabouřili. Zhlédl tu, jak maminka bosa v koutku stála a hlavu dlaní podpírajíc srdce rybně štkala a celé její tělo křečovitě se přitom zmítalo a zhlédl zároveň, jak ustrojený, odkud si se navrátivší otec se právě po ní rozehnal, strčiv do ní oběma rukama. Hošík vykřikl a ztratil paměť. Když se zase vzpamatoval, bylo úplně ticho a lampa zhaslá. Zvenčí šeřilo jen přitlumené světlo měsíčné. Připadalo mu všechno, co se událo, jen jako divý horečný sen. Pohlédl na lůžko otcovo, tam se nic nehýbalo. Pohlédl na lůžko matčino, i tam se zdálo všechno klidno. Avšak nikoliv. Jaký spodezřelý šustot zaslechl tu a divné zvuky, jako by se šelest prodíral skrz zaťaté zuby a brzo zas něco chmátalo kolem sebe. Pohlédl bystřeji a viděl všeru, jak nahá ruka, patrně to byla ruka, najednou se vymrštila nad lůžko a celá peřina rytmicky začala sebou cloumati. Hocha jala veliká hrůza. Ty známky nějakých tajemných dějů přiváděl do spojení s nedávnými strašnými výjevy. A když ty známky z postele matčiny neustávaly, pochopil, že se něco děje s jeho maminkou. Vyvstal, ach, jak vyvstal hrůzou zdržován. Přešel pokojem jaká to byla ustrašená chůze. Přistoupil k lůžku matčině. Hruza šla z jeho maminky, z jejich strhaných lící, z vytřeštěných sklených zraků, ze zaťatých hrtů. A tu zase sebou škubnuvší nahá ruka byla by ho málem zasáhla. Vzkřikl a výkřikem tím zbouřil celý dům. Nalezli matku ve mdlobách, v křečích a stěží jen ji přivedli k sobě. Na tu noc Hošík nikdy nezapomněl. Co strašné ohromivé vidění tkvěla mu neochabujícím dojmem stále v duši. Od té doby začal si jaksi báti svého otce a neblahá tušení mítí o celém životě. A když někdy zaslechl, jak lidé mluvili mezi sebou, že jeho maminka byla pravá mučednice, začal to od těch chvíl chápati. Spojuje pojem mučednice se vzpomínkou na onen noční výjev. To dnes náhle s neobyčejnou živostí přišlo mu na mysl. Prodělal znovu strašný onen obraz a srovnával s tím, co nyní vedle se dělo. Jeho dětské přesvědčení vzpíralo se tomu. Bylo si vědomo něčeho nespravedlivého, něčeho zločinného a ukrutného proti jeho mamince. A čím více se ti tam těšili, tím více celá jeho bytost zpátky po ní zatoužila. Jedině teď jí se zabýval. Celou svou nesmírnou láskou dával jí zadosti učinění za spáchané křivdy. K ní chtěl, kež by tu byla ona, maminka. Volal v něm hlas. A maminka, maminka pronikalo celou jeho bytostí. A jeho touha neznala víc nemožností ani ohledů. Nedala se udržeti. Vášnivě se rozplakal a hlasitě jal se jí dovolávati. Maminko, maminko! Zaznělo to pozdní nocí a překřičelo vedle smích a ples a polipky. Rázem tam všechno umlklo. Bylo chvíli ticho, jako by se poslouchalo, co to má znamenati. Je-li to pravda? Až pak najednou vyšla z pokoje macecha v bílém nočním oděvu. Trochu rozhalena a s rozpuštěnými vlasy. Posvítila lampou, již měla v ruce Hošíkovi v samou tvář. Viděvši, že nespí, že on to křičel a pořád tak vede svou, vstekle se na naň osopila. Co zas máš? Již ani v noci nedáš pokoje? Poté s ním příkře zatřásla. Ale Hošík nedbal příkazu, nedbal hrozby a Maminko má, maminko, chci k vám, volal tím upěnlivěji. Jen k ní, k ní jediné, do jejich končin, tíhla duše trpící. A nemohši nijak zabránit těm výbuchům, zavolala paní z kuchyně Pepku a chvějce se zlostí, přikázala jí, ať okamžitě vezme hocha do kuchyně a pro příště, že se mu vůbec bude stlátit v kuchyni. Již ani v noci nedá pokoje. Postarej se, aby si pamatoval, že se má v noci dát spát. Pepka vycenila žluté zuby, chopila se hocha a jako hříčku usadila ho do své rozválené postele. Zavřela pak dveře k pokojům. Hošík počínal si teď jako zoufalý. Maminky se pořád dovolávaje, stále vyvstával a nechtěl s Pepkou spát. Bylo mu tak protivno v té její vyhřáté posteli, ošklivost se ho zmocňovala. Ale Pepka po každého přirazila zpátky. A když pořád upokojiti se nechtěl a jí nedal usnouti, vsadila mu ohromnou svou rukou na náhá zádička několik ran. Dovedla se již Pepka postarati, aby si pamatoval, že má se v noci spát. Následkem toho se jen stalo, že dětská postýlka, dříve vždy jen podle lůžka nebo šky maminky se nalezavší, přešinuta byla trvale do kuchyně podle postele zrzavé Pepky. Stalo se to cestou zcela přirozenou, z přirozených pohnutek. Kdy se končí lidská zloba? Pravím, kdy se končí. Je naděje, že ukojivši svou vášeň sama se rozplyne a uklidní? Nikoliv. Konce jí není. Žene se dál silou pořád zrůstající, vše jí slouží za pohnutku, ve všem spatřuje zmocnění k svým útiskům. Strhlali se někde na návsi vřava kluků, hned křičela mladá paní, chytajíc se za uši. Že je to zas ten proklatý kluk! A Pepka hned vyběhnuvší přivedla hošíka, jenž des na zcela jiném místě tiše se choulil. Vždyť mě připravíš o zdraví, ty jeden mamlase! Zasoptila naň mladá paní a hoch byl byt. Psi se rozštěkali. Že je to zas škádlý on, Křičela mladá paní, popadající za uši. Pepka přivedla hocha byl bit. Nalezl se rozbitý talíř venku pod žlabem byl hoch bit. A vzučelili mladé paní příliš mouchy, jestli jí nový žaket nepadl, jestli nebyla se svou podobou spokojena v zrcadle, i podle toho řídí se ženská nálada. Jestli se jí nákyp nezdařil, nep nový román se jí nelíbil, anebo měla migrénu. Za to všechno byl hošík byt. Nebyl-li sám původem všech nepříjemných dojmů na mladou paní, byl aspoň vzdálenou nepřímou jich příčinou. Byl mrakem její duše, závadou jejího uspokojení. Stěžovala si mladá paní jen na něho, přičemž vždy v jistém směru nelipě, jak si umučeně potřásala rameny, což mělo značiti. Prosím vás, nedivte se tomu, jak nepřipraviti se ozdraví v takovém případě. Vím to, že mne ještě do hrobu jednou přivede. Zanedlouho byl mu i oděv vyměněn. Za nebožky maminky nosíval krátké kalhotky, bundičku se zapínací přeskou a bodky s mosaznými špičkami. Nyní však chodil bos, a na sobě měl oděv z hrubého štruksu, již také roztrhaný a nespravený. A ještě se křižovala mladá paní, co všechno roztříská, a člověk jen, aby se lopotil a všechno dal na něho. Tak ze všeho pozvolna byl hošík vyhostěn. Všeho zbaven, co stávalo dřív. Tělesné potřeby byly u něho trestuhodnou zbytečností. Každý projev jeho duše zločinem každé slůvko, pohled i pohyb strestán. Napadla-li zrovna k tomu mladé paní chuť, ano, trestán býval i za myšlenky, kdykoliv chtělo se jí u něho je předstírati. Jen z nutnosti trpěn jako škodný hmyz, jen však, jakmile se zjeví, hned se pronásleduje a zašlápne. Ano, o to zašlápnutí běželo. Ponejvíce čas svůj hošík trávil na dvoře mezi stodolami tam mu to bylo dovoleno. A měli-li přijítí hosté, již tak často za mladé paní se dostavovali, tož jako se při takové příležitosti smejčí a poklízí, byl on nejdřív ze světnice zahnán. Avšak jinam si odešel, někam na náves nebo mezi sousedy, hned byl za to trestán, že se toulá. Jedině ten koutek mezi stodolami a kůlnami byl mu tedy dovolen, a stal se mu celým světem. Začasté dlouho do noci zde meškával a nikdo se po něm nezhánil, ani aby mu dal večeři, ani aby ho uložil do postýlky. Jediným soudruhem bývalo mu povržené kuře. Nedivte se, nesmějte se, byli jste dětmi. Obě ty bytosti povržené jakoby pudem se nalezly. Pocítili, že mají něco společného, Shledali, že dostačují svým zájmům. A přivykli na sebe jako druh na druha stejného povolání a osudu. Každý měl ze svého přátelství nějaký prospěch. Kuře nalézalo u něj ochrany a péče a Hošík, jakkoliv před jeho nepřáteli kuřeho ochránití nemohlo, nalezl aspoň někoho, v němž našel přítulnosti a v opuštěnosti náhrady. Snad obě ty bytosti byly zároveň nešťastní i v jiném směru. Ve směru vlastní zodpovědnosti, jak se to dnes pojímá. Byli snad o něch povah, jež odstrčeny a na sebe odkázány, nedovedou se přizpůsobiti těmto změnám. A nemají schopnosti a síly jíti svou cestou, pohromám se vyhýbati. A prospěchů, jaké vždy se naskytnou, obratně používati. Hle, štěně, Vzato od čupky matky do cizích míst naříká, ale již v několika dnech začíná chovat se jako starý pes. jako Jakoby postihlo, že je odkázáno samo na sebe. Vyklepe si vydatně srst a uléhá po způsobu psů dorostlých. Samo zhání se po žrádle. Směle si je vymáhá i proti psům daleko starším se postaví. Samo se ohlíží po příhodném místě k odpočinku. Opatrně se vyhne šlapajícím nohou. Hraje si jen s psy, o nichž ví, že mu neublíží. A dovede uniknout v čas výprasku. Vůbec začne žíti. Opravdově žíti, jak to nese svět. A na jeho bezstarostném, hloupém a směšném štěněčím obličeji vážný rys se ukládá. Je to dobře pozorovati. Nikoliv oni, hošík a kuře, Čím více o ně bylo ukládáno, tím více trpěli. Čím více jim odpíráno, čím více je pokořování, tím více strádali. Nebylo u nich síly výbojné a jestli pohroma jim hrozila, spíš sami se do ní řítili, než aby se jí vyhnuli. Byli jako rákosí, jež tím níž se ohýbá, čím silněji vychrduje. Povahy takové vydány jsou v šanc neúprostné zkáze. Leč není to jejich vinou, ale jejich osudem. Tím utrpením nepřetržitým a nevýslovným děcko zjevně a rychle chátralo. Sláblo jeho tělíčko i duše. Jeho líce jal se zastíratí šedý, profialovělý nátěr. Oči se mu kalily a zapadaly. Rtíky samovolně se mu třásly tím známým způsobem. Vlastním každému utrpení. Vůbec na celém těle úžasně zhublo. Smysly pak jako by mu tupěly. Hleděl a neviděl, poslouchal a neslyšel, nepochopil, co od něho se žádalo. Jen díval se němně a vyjeveně těma kalnýma a zapadlýma očima, jako žába, na niž jste šlápli. Víc neplakal, víc se neozval, ať s ním dělali, co chtěli. Byl jako bezcitu a paměti. A Pepka říkávala, že kluk troubovatí, že je čím dál větší zarytec a bylo to jen zámínkou k novým nekonečným příkořím. Poslední kapitolky dětského románku nastávají. Jedná-li se o dětský román, nelze v něm hledatí podivuhodně zauzlených a obratně upravených dějů a také ne hlubokých, mocí rozumu vymezených psychologických zjevů. V románku dětském nemohou se nalézt vlivy silné vůle, jež by své podmínky ukládaly na vnější údaje a imponovali tak světu i přírodě. Nenaleznou se v něm otřásající scény vyvinutého rafinovaného citu, žádné vypestřené situace ani vybroušené salóní dialogy. Vůbec všech těch estetických činitelů lákadel, jimiž smysly se mají příjemně vzrušiti dětský román postrádá. Zabývá se dětský román dítětem a dítě toť prosté a naivní jako polní květ. Ovšemže, i soud podobno polnímu květu, má jako on rovněž hluboká svá tajemství. Však tu je zase příčina, proč dětský román dítětem se zabývaje ani nemůže mít nahoře vytčených estetických předností. Prostota jich nepotřebuje a k vystižení tajemství zase nestačí. Bývá proto dětský román tak prostý, směšný, drsný i naivní, jako je tento. Musí se v něm přetřásat i věci, jež jsou tak malicherny a bezvýznamny u člověka vzrostlého, poněvadž právě při nich děcko má své radosti a nebo trudy. I přicházejí v něm slova nemotorná, výrazy nedostatečné, Obraty ku podivu nevtipné. Psychologické pohnutky a logické závěry jsou pak takového rázu, že nad nimi někdy člověk jenž nepamatuje na vlastní dětství, musí se už klíbnouti. Jindy jim prostě nevěří. A tajemství, zmíněná tajemství dětské duše, kde jsou ta? Jedině nepřímo lze je naznačiti a mezi řádky ukázati jejich stopu. Leč nic více. Jsou to tajemství právě tak hluboká, jako ostatní tajemství všeho míra. K jejíž pochopení rozum rovněž nepostačuje. Takže zůstává již nemnoho dopověděti. A právě je to tak prosté, jako všechno ostatní. Pivot se pohybuje ve stejných kolejích, sa na ně jednou zavlečen. Tíhne po nich neúprostně dál, byť se i zdálo, že se z nich pořád vymyká a jinými směry stranou uniká. Tyto cesty stranou, to stále se vymykání, ta tříšťka nesená proudem, jsou právě o ním směrem, jimž osud vleče nás k tomu cíli, u jakého chce nás míti. To, co zdá se, že je uniknutím osudu, to je s ním největším zblížením. A kdo myslí, že osudu nějak zavzdoroval, vymkl se mu či jinak sebou naložil, ten právě jen věčný, neúprosný osud naplnil. Hošík začal churavěti. Ne, aby popadl ho prudký znatelný záchvat nemoci. Na lůžko upoutal a bylo potřeba snad lékaře a lékárny. Bez nichž v našem čase vůbec to na ti se nedá. Ostatně toho by se mu bylo za nynějších poměrů tak hned nedostalo. Nýbrž jeho stav přecházel v jakousi strnulost a jímala ho celková těžká mdloba. V noci se nesmírně potíval. Za to ovšem zakoušel ony dvojsmyslné narážky. Leč již při nichž se nerděl a nestyděl. Ať se stalo cokoliv, vždy jen bázlivě rozevřel rty a prud se vdechl. Jakoby při všem už jen měl ten zájem a obavu, aby ho nebyli, a vlastně už ani to ne, oddává je se vůbec jakýmkoliv nutnostem. Chorobnost pokračovala. Jednoho dne nemohl konečně víc slést z postele. Když ho ráno Pepka budila, zhruba strhnuvši z něho peřinu, rozevřel jen na ní široce oči, zatřásl bradou a nevstával. Pepka jim zatřásla. I chtěl povstat hoch, leč po vyvstav hned zasklesl. Hmata je rukama kolem sebe po jakési opoře. A jen brada se mu pořád třásla. Bylo to směšné a k zlosti zároveň. Pepku to také konečně dopálilo a chopila se ho a postavila prudce na nohy na podlahu. Tím způsobem, jakým dřevění panáci, vynešeny rukou komediantovou, staveny bývají na prkna loutkového divadla. Sprutka a s přiražením. Hošík zamyklal nohama, zakroutil se a padl na znak na ručky. S vytřeštěnýma očima díval se tak vzhůru na Pepku, jako by ještě čekal, kdy mu za to nabije. A tou bradou neustál potřásati, jako by chtěl říci, no vždyť vidíte, že nemohu, ale býte přec. Pepka se trochu zarazila, pomohla chlapci vstáti, a přesvědčivši se na novo, že se chlapec na nohou neudrží, vysadila ho zpátky na postel. Hoch zas hned usnul a zatonul celý v potu jako po nesmírném vysílení. Jakmile páni vstali, Pepka jim s jakousi ironií oznámila, že Hoch není na place, že ani vstátí nemůže. Pán mlčel, počínaje si, jako by ani neslyšel. Ponechav již dávno všechny záležitosti stran dítěte vůbec na starosti své paní. Ta nedobře vyspala utrhla se na Pepku, zdali to kluk nedělá jen komedii, a že by mu v tom případě sama pomohla na nohy. Pepka zavrtěla hlavou. Není to s ním opravdu pěkné, pravila. Paní se na ní pátravě podívala a jakoby náhle vzrušená tajnou nadějí, změnila hned mrzutou tvář v přívětivý výraz a pravila. Ale jdi! Pravila to radostně a nedočkavě. Hoch nebyl strestán za to, že stonal. První dny bylo snadno ošetřit nemocného. Nechali ho totiž ležeti, nestarajíce se o něho. Neboť, co mu dávali, zamítal. Nechtěl jísti ani píti. A co by byl chtěl, nedali mu zas oni, jen za podmáslí jedné chvíle bojácně a chraptivě požádal. Postavili mu hočbánek a zase nebrali k němu pražádného zřetele. Hřmotili jako jindy, neumírňovali se v řeči, nepřevlékali ho, netázali se po jeho potřebách. Dál to ale bylo hůře. Veškerá životní činnost Hochova úžasně zemdlívala. Nebyl si již skoro ničeho vědom, co se týče tělesných potřeb a byl i jinak tak sláb, že naprosto nemohl vyhověti tomu, co slušnost žádala. Dali pod něho režnou plachtu, sloužící dřív na vůz, a jeho postýlku odšoupla Pepka do nejzadnějšího kouta. Šel totiž z něho opravdu puch. A začal vrhnouti a neměl ani sil, aby vůbec hlavu pozvedl. Stranou ji naklonil, Nýbrž zrovna po bradičce a po prsíčkách stékaly mu řídké zelenavé šlemy. A semknutá maje stále očinka, hlavu nazad vtaženu, ruce na naduřelém bříšku zaťaté, i sáhni sem pokryt, jejž nikdo nestíral. Poskytoval trapný, omrazující pohled. S hnusem se ovšem od něho odvraceli domácí lidé. Hošík však stonal jako dospělý, schopný sebezapření. Vůbec si nestěžoval, slůvka nepronesl o nějakém strádání. jako by věděl, že to tak musí být. Jen někdy se ještě ozvala nějaká potřeba života. Krk jal se natahovati, stěžka rozevřel očinka. Zatěkav jima někam do okolí, ústa se mu sešpulila k jakému spolikání a sliny se mu z nich ronily na bradu. Leč potom zas očka zavřel. Dozadu klesla mu hlava a na bříško přimkl pěsti. Zpět zašet do ponurých svých mrákot a sebezapření. Paní, aby se vyhnula všem nepříjemnostem, nešla vůbec do kuchyně a dala rozevřítí v pokoji zabedněné dveře, vedoucí do síně, aby se nemusilo chodit i kuchyní. A bylo stále hůř. Jednoho dne přišla zase Pepka k paní. Oznámila jí, co se děje, a radila, aby byl zavolán lékař. Paní počala se křižovati. Takové náklady. Leč uznala důvody Pepčiny, že kvůli lidem je to potřeba. Jinak by se ani o tom ona, Pepka, nebyla vůbec zmínila. Kdož by měl podobně zbytečné drahé ohledy? Děcko nejdříve bylo omyto, převlečeno, dáno do jiných peřin. Jeho postýlka přenesena do pokoje. Pepka všechno sama obstarala dosti dobře. Snad vzhledem k tomu, že jí za to paní slíbila nový hedvábník. Pak povolán lékař. Poměry ošetření dítěte museli na nejlepší dojem. Vše bylo tak čisté a úpravné. Domácí lidé pořád obcházeli kolem lůžka. Něco přinášejíce a odnášejíce, by jedině zaujaty nemocným a mladá paní sama podpírala hlavinku hošíka. Lékař pohlednuv v nahocha zamrkal očima. Pojav ho pak za ručinku, ptal se ho něžně a zvolna. No tak, co pak je ti, hošíčku, pověz mě to. Hošík neodpověděl. Lékař se tázal znova, právě tak něžně, ale důrazněji. Hladě jeho tvářinky. Co? vyhrklo z hocha ustrnule. Co je ti? Ptal jsem se. Jednoho zalepené očko se pootevřelo a pohlédlo s chvatem na lékaře. Rtíky pak začaly se pohybovati. Hrdelko se zavlnilo a chraptivý zvuk z něho vyšel. Pak pořád ta činnost se jevila, jako by mnoho a mnoho chtěl hošík toho napovídati. A konečně jediné jen slůvko místo nekonečné, zdrcující odpovědi, přišlo k výrazu. A bylo to nejpřípadnější. Nic. Zažalostnil zpěvným, povýšeným a protrhaným hláskem a semkl zase očínko. Pepka šťouchla loktem mladší děvečku. Mladá paní pak významně pohleděla na lékaře. Zatřásla rameny a přejela si oči šátkem, jako by chtěla naznačit že je to s ním jednak těžké, jednak smutné. Lékař pak hocha proťukal. Poptal se na nějaké okolnosti, zavrtěl hlavou. Všechno je tu marno. Takhle do několika dní. Snad můžeme mu předepsat jen něco pro ulehčení. Myslíte? Pravila na to paní jako ulekaně. Ale tak chvatně a živě, že asi sama si to nepřála. Pak truchlivě svěsila hlavu. Při odchodu podotkl lékař, že více již ani nemusí přijíti. Byly pak věci uvedeny do starého pořádku. Čisté prádelko nahraženo starým znečištěným. Bylo použito bývalé staré plachty vozové. Pod hlavu místo podušky dán byl žíněný polštář. Na němž spával panin pudlík a nemocný přenesen zase do kuchyně do nejzašího kouta. Pro několik dnů není třeba již nějakých zvláštních příprav. Mladá paní klesla vysílená na křeslo. Vzala hofmanských kapek a čelo dala si třítí kolinskou vodičkou. Pak vůbec si zakázala veškerou zmínku o děcku, dokud by nebylo něco zvláštního. Co tím zvláštní mínila, neznámo. Z rána přišla zase Pepka k mladé paní. S nastrojenými rozpaky a velice rozvláčně oznamovala jí, že dál nemá náturu, aby byla s nemocným pohromadě. Každý by z toho musel onemocněti. Také nikdo dnes o snídaní nevzal do úst, čelátka mručela. Takový puch z něho jde, dodávala šeptem, svraštivší obličej. Paní pozvedla hlavu z hůru, vytrvala tak chvíli. Pak se rozčílila z nějakého všeobecného pesimistického stanoviska, přičemž střídavě a jednotvárně kvílela, že hrajíc na osud. Na pepčině tváři bylo znáti rozhodnutí, že všechno vyslechne až do konce, a ostatně, že tak učinití je povina. Můj bože, co teda s ním? Otázala se mladá paní, ku kteréž konečně vlastní otázce ono kvílení mělo být i přípravným úvodem. Pepka pokrčila ramenoma. Tedy to již nějak opatř a jen mě netrap, vy všichni mě tolik trápíte. Pepka rozuměla, že se jí to netýče, ani těch všech ostatních, nýbrž, že se to vztahuje jedině k hochovi. Proto rameny, zas jen pokrčivší, o tom trápení se ani nezmínila a hned odvětila k věci. Ale jak? Tam zůstatí nemůže na žádný pád. A na půdě taky ne. Připojila chvatně, aby sama předešla tomu, co jistě by mladá paní nyní navrhla. Nikdo by tam pak spát nemohl. Čeledín by raději odešel, jak se vyjádřil. Mladá paní se znovu rozkvílela. Pepka zase jí trpělivě vyslechla. A celá ta komedie měla být jen úvodem ku rozhodnutí, jež mladá ženština i Pepka již v mysli dávno měli. Věděli také, co obě navzájem si myslí a jak to dopadne leč že to rozhodnutí mohlo mít i všeliké nepříjemnosti v zápětí a bylo tak surové a neslíchané, jak obě si byly dobře vědomi. Skrývali je. Žádná z nich nechtěla je první vysloviti a nějakou zodpovědnost přejmouti. A tím kvílením a protimenstvích a svízelých života chtěla mladá ženština připraviti náladu a sobě i světu namluviti, že jinak se zde nedá činiti. Byla hrána ještě chvíli taková komedie. Všelico navrhovala mladá paní, o čem věděla, že nepřijde vhod a není možné. A Pepka také tvrdošíně zamítala. Konečně do pláče se dala mladá paní a vzlikajíc pravila k Pepce. Já vím, že jsi moje nejvěrnější služebnice. Budeš již sama nejlíp věděti, co zde dělati. A žádný rozumný ti to nezazlí. Jdi tedy, Opatř to podle svého. Ať již jsem jednou ušetřena. Můj Bože, ušetřena. Já se ti již odměním. Vždyť mě znáš. Zde mladá paní jednou rukou zakryla si oči a druhou pořád něco zamítala. Pepka ještě postála. Pomnula si pihovaté čelo. Pocuchala se ve vlasech. Jak si uštěpačně pohlédla na paní a odešla. Nemocného hošíka i s vozovou plachtou, i s žíněným polštářem po pudlíkovi hned na to přenesli do kůlny. Zde v koutě nastla vše slámy, upravili mu jakési lože. Ještě trochu polštář upravili a hocha přikryli. Budeš tu ležetí jako král, pravil konejší čeledín, spustiv přes bradu prout slin. A teď rychle odtud, pravila a otřásla se pepka. V kuchyni se všechno vymilo a vykouřilo jalovcem. Postýlka byla rozebrána a vyhozena. Pepka musela vypíti hrneček černého kafe s rumem a čeledín vykouřiti aspoň tři fajfky vojenského tabáku za sebou, aby přišli na jinou náturu. Mladá paní jako jakoby zmládla, vděčně pohlédla na Pepku a zase několikrát význačně opakovala, že jí to nezapomene. Jsi tedy sám, vyhostěn a zavržen, hochu ubohý tam, kde si býval chloubou a útěchou duše materské. Nedopřáli ti v strastech tebou nezaviněných jiného útulku než v kůlně na slámě. Týrali tě, rvali, posměchem zavrhovali, mořili hladem a bytím. A když si klesl pod tolikerými útrapami, budíš jejich ošklivost. Proto takto dovršili dílo své. Jsi tedy sám, zápase se smrtí a objat mrákotami. Jedinými svědky tvé agonie a tvými těšiteli jsou ty neživé, zející předměty, dokola rozestavené. Tu je tvůj celý svět. A ostatní svět se svými předstíranými zájmy, s tolikerou šalbou a nenávistí, s tolikerým sebevědomím a zlolajnými úmysly, útisky slabých a silných vynášením, se všemi svými snahami podle troufalosti a zatvrzením srdcí, již s tebou nemá nic společného. Teď honosí se a raduje se, že se tě pozbavil, že tam víc nebudeš překážeti, že nebudeš na závadu pusté smyslnosti. Ale anděl smíru kine ti v mukách tvých. Spěješ k oné svrchované, vyrovnávající pravdě, již ještě nikdo nepřelhal, a ta přinese ti úklid věčný a zadosti učinění. Tvá mroucí dušinka nezatouží zpět do o něch kalných míst nep sféry jiné, nekonečné jasem a blaženstvím. Nedozírno ráje za to ti Anděl smíru ti kine, jiště jí má ve své peruti sladké a konejšivé. Tento den vůbec podivný měl průběh. Tento den také nezvykle se zakončil. Nastal jeden z o něch večerů, jež mívají tak mocný vzrušující vliv. Vlastně byl to jen západ slunce, jen několik chvil vzrušujících vlivů. Jako by to bylo po znojné bouři. Množství zjitřených pár zalilo západní obzor. Bylo je viděti, jak pobíhají po obloze a kvapem přelévají se přes obzor jak tvrdě žhnou a jakými si jízlivými, hrozivými tvary čtí k stemnělému zenitu. Jako nekonečný vějíř proniká jimi sloup řídících se paprsků a paprsky ty, se do všech končin oslepující rudou zář, sami zdají se tmavší oproti tomu žíření par a nebeských ohňů. Zatím i oblaky mezi zenitem a východními kraji, dosud tmavé a zapomenuté, zasaženy byly ohnivým rozlivem. A pořád není konce impozantnímu světelnému závodění. Nové tvary, nové dálavy se osvěcují. Již naplněna jsou celá nebesa slávou světla. A prostor země sám zdá se stlačen a sevřen a ustupovati před jedině zavládnuvším vlivem jeho tu dole jaksi stísněné pochmurné šero. V něm jednotvárně někde nad cestou víří hmyz. Nějaký hovor zcela obyčejně si vede. Žáby pustě volají a čísí chechtot urážlivě zní z ní zústraní. Až náhle, jako bleskem vzedmuto, i šero při zemi se osvětlilo a jakoby do nekonečna postouplo. Tak význačno vše se jeví. Všechno, všechno zažířilo a odlesk ještě sitější, ještě rudší všeho. Odlesk, jaksi vzhloubený, utkvěl rázem na všem. Týž hmyz nad cestou, týž člověk, co tu šel, totež stavení, prvé tak nevýznačné. Všechno zaplanulo a nabilo vzhledu divně mystického. I ty zvuky pusté a prázdné, co bylo slyšetí, jak by zdrojem svým povystouply a rozsáhleji zazněli, až vzduch se jimi chvěl. I v sami zemské hlubiny zdá se vnikati světelný rozruch, jak si je rozvíraje a odhaluje. Buší srdce člověku, zachvacuje se oko, duše se dotkly mystické vlivy. Ale i jinak, ačkoliv se zřetelem docela jiným a malicherným Podivně se skončil tento den. Jakoby všechny údaje, ať na nebi, ať na zemi, dosahů velkých i nepatrných, lidí i zvířat se týkajících, téhož byli původu, v témž vlivu vzrušených sil vznikajíce a k nenadálému významu se povznášejíce. Mladá paní ležela v pokoji na pohovce s obvázanou hlavou. Na okna zaléhal právě plnou silou odlesk západu, je jimi až do nejzaších koutů pokoje. A hle, tu přišlo pod jedno okno kuře a hlasitě zakřičelo. Pak znova mnohem silněji, až sebou mladá paní trhla. Bylo v těch zvucích něco nezvyklého, něco jaksi nezvířecího, čím každý musil se upozorniti. Kuře křičelo pořád a mělo to ráz patrného kvílení zvířecí zoufalosti. Paní vyhlédla oknem. Zrovna proti ní na povýšeném drnu stálo kuře mrzáček. Natahujíc krk, potřásajíc křídly s vyniklými brky, ošklivé a rozježené. Ono tak křičelo a smutná jeho očka proti oknům hleděla. Po ní jakási ustrašující nejistota a zmalátnělost jala při křiku ošklivého zvířete. Byl to neodbitný, vyzývavý, na něco urputně upamatující křik. Zařinčela po oknech mladá paní. Vzkřikla plašivými zvuky, ale tím více ozývalo se kuře. Přes jeho černý, zježený hřbet svezl se rudý, intenzivní odlesk. Jako bronzem zasvítilo tělo zvířete. A jako by zrovna pocitilo ten vliv, zamávalo křídly. Dokořán zobák rozevřelo vyzněl pronikavý vřesk jakéhosi úžasu a hrozby ze všech nejsilnější. Paní napadlo, že to černé kuře je zvíře tajemné, že jeho křik má věštebnou moc, že věští nějaké neštěstí nebo smrt. Popadla ji svrchovaná hrůza. Příšerný byl v skutku zjev kvičícího, osvětleného zvířete. Ano, hrůza popadla mladou paní a odtrhla se zděšeně od okna. Pak se jí ale náhle zmocnil zžíravý vztek nad vlastní slabostí a drzostí toho tvora. Přivolala kde koho. Slyšíte? sípala. Hned mě toho zmetka chyťte a zařízněte. Pryč s ním, pryč! Děvečky se rozběhly za kuřetem. Stejně se ozývajíc a stejně osvětleno, jako by zvuky i světlo prchali s ním. Ubíhalo před nimi. Chtěli mu nadehnati, zběhlo z jejich kola. Hnali je kolem stodoly, kolem stohu slámy, kolem hromady dříví. Již Pepka po něm sahala, ale uniklo. Vždy uniklo. Zběhlo zpátky na dvůr, zpátky potokna. okna, stále mrskajíc očima stranou, kde by byla spása. Zvuky a světlo s ním. Z dola přibíhá čeledín, pod jeho ohromnýma botama duní téměř půda a kožená zástěra mu tluče oholínky. Děvečky křičí. Jedna se vrátila, aby nadbíhala. Jedna přiskočila blíže k čeledinovi, aby kryla ústup stranou. Čeledín sám žene kuře ze všech stran obemknuté úzkou jedinou cestou ke kůlně. Tam je dřevěný přístavek, z něhož kuře jim neunikne. Postřehlo kuře strahu zakleslo celým tělem, zapištělo. Prsičkama schylilo se k samé zemi a jako hádě se po ní plazilo, těkajíc po nějaké záchraně. Již dopadla podle samé jeho hlavy těžká bota Čeledínova. Čeledín sám s mňouravým radostným vzlikem je chytal za konec peruti. Děvečky přibíhaly v úzkém kruhu a hlasitě se smáli. Kuře sebou škublo s napětím všech sil. A zoufale se stísnivši, mohlo vklouznouti pod vrata do kůlny. Ticho tu bylo, šero a samota. Jen zvenčí zněl jsem ohlas klení, šrámání po vratech, nějaké úrady. Pak bylo slyšetí pepku. Tam za ním nepůjdem, pokračováno šeptem. Zítra mrchu také dostanem. Všechno se vzdálilo. Třesouc se a v uřícení zobáček bezvolně otvírajíc chvatně tlačilo se kuře odvrat. Slepě prodíralo se mezi nahromaděným papírem, mezi hadry, bednami a dřívím. Dostalo se v nejzašší zákoutí a pořád necítit se bezpečným ohledalo se po nějakém jistém útulku. V koutě byla rozhozena otep slámy. Do té slámy rychle zalezlo. Lezlo vydíralo se na povrch. Náhle radostně zatípalo a bezmezné ulehčení nastalo jeho zvířecímu srdci. Tak se sešli zas. Stejně žili, stejně trpěli, tímž osudem svedeni, jsou zas pospolu, aby pospolu dotrpěli. V těchto chvílích oživlo rovněž pusté zákoutí. Z lišt vznikal také sem zářivý odlesk večerní. V řady vzdušných světelných veřejí nastavila se intenzivní rudá zář. Kam zasáhla, všechno rázem obživlo. Nový svět, fantastické tvary vyvstávaly pod jejím dotekem. Nic jí neušlo, nic neopomenuto. Světelné veřeje nabývaly rozměrů. Úbory jejich podivně se měnily. Prostor zdál se jimi pozvědán. Mželo to všady jako kovový řeřavý prach. Celá řada jich posléze vzestoupila na slaměné lůžko. To nebyla nyní sláma a na slámu nekladla se to tvář v agónii. Byl to zcela jiný, jaký zářný mystický zjev, vpojující se v to zápolení reflexí světla a s nimi se druže. A stále nové rudé přívaly drali se tam lištami jako tok v vzedmutých vod. Světelné veřeje nabyly konečně nejvyšší své intenzity, krvavě zaplanuli. V jejich stopách nabilo tu všechno takové kovové určitosti a mrtvá hmota jakoby vzburcována k životu. Slaměné lůžko v koutě vznítilo se jakým splameným oblakem a v něm andělsky, jako bytost z nebes, zazářila dětská tvář. Povylezlo kuře, rozlédlo se, jemně zašvířilo. A přitulivši se k dítěti, zavřelo blaženě očka. Dítě se pousmálo. Jemný vzdech jakéhosi usmíření zalinul z andělských jehortů. Pak světelné veřeje náhle počaly hasnouti. Mystické to oživení rychle mřelo. Rozlehlost prostoru slehla se takřka rázem. Ochabla vzrušená síla světla a nastoupilo zase pochmurné strašidelné šero. Byly to zas v kůlně papír, hadry, dříví a staré bedny a byla to v koutě zas jenom pouhá sláma a na ní v agónii dětská bytost s nahýma potřísněnýma prsíčkama, křečovitě se pozvedajícíma, k ním štulilo se ošklivé černé kuře se zobáčkem němně do peří zatknutým. Ticho. Matka jde si pro děcko. Byla hluboká, neprůhledná noc. Myši temně drásali se pokůlně. Povstalo tu děcko na lůžku, vidělo v tmě a slyšelo v tichu smrtelných svých mrákot. To byla ona, již vidělo a slyšelo. Vstáhlo ručinky do tmy. Po jasném jejím zjevu s temnot vystupujícím vstáhlo ručinky. Maminko, zašeptali mroucí rty zvukem opanovavší svrchované naděje. Ticho zas. Matka děcko si vzala. Kuře se znepokojilo. Zatípalo a úžeji se přisunulo k mrtvému děcku. Venku se již šeřilo. Byl to zasmušilý, hluboký úsvit raní, blížícího se podzimu. Odrážejíc se od tmavé, zmodralé a ještě nízké oblohy, prosvěcujíc řídkým, jakoby odstřelujícím se leskem z východu a z dola nabírajíc prázdného, zasmušilého odstínu nabila krajina vzhledu rozervaného mramoru. Tonulo všechno v jakémsi tajuplném olivovém zášeří, jitřními mlhami ovátem. Zařinčel po silnici vůz. A na voze křičící zástup spitých lidí, mávající rukama a chechtají se. Jedou kamsi na jarmark. Vpředu chlap divě a bezustání bije do koní a nějaká mladá spustlá ženština necudně sápeho za oděv. Zmizeli v mlze.